Vítaťa Bitcoinovej kanál, zdraví Kicom, žiaden kickom ani sitcom, streamujeme tému krypto. Na majku je Firo aka BTC King Bro, hlavná téma Bitcoin, pre ne znalcov veľký prínos. Naši fans si zrolia indoor, pijú pivko, nasávame info z Lambo, zatiaľ parknem pridom. Povíhať, že mať nikto, Elon Musk tweetuje mimo, berte dipy, inač budú zožraté veľ rybou. Všetci plačú, keď je Bitcoin drahý, keď sú zlavy, plačú tiež. Zapni radšej Coin Espresso a užívaj si krásny deň. Aj keď občas sa prší, prebrodíme sa v krvi, nepodliehaj panike, krypto trh sa rád vlní. Ideme jazdu ako roller coaster, mám tu poctu žiť túto dobu, repovať túto slohu. Chcem len stekovať sa to všetkým, nepôjdeme do hrobu. V obehu len 21 megacoinov, nečakaj bonus. Práve naopak, zo pár mega je už navždy fuč. No coinery plačú, vraj to celé kryje vzduch. Nevadí, že vo Fede a ECB si idú brr, medzi časom BTC si ide hore hrr. Satoshi, ako si zmenil chod, sloboda na dosah, verím v to. Nech to bol hoci, kto je hero, zločinec pre debilov. Bacha, typci v sakách, riešia ako nás nasrať. A zatiaľ anonymizácia zrastá, mada faka. Otvor LN kanál, nakupuj u Kicom a V-shope. Knihy z Vegas, šalka, kava sa nevypije sama, nie, neotálaj. To, čo minieš, dokúpiš hneď späť. Pozdravujem Vexlakov a prevádzkarov ATM-iek. Nie je nás veľa, ale od to viac sme ceny. Early adopter, zak súčasť viery, nasrad na ceny. Sme tu pre iné veci, osveta, adopcia, neprepich. Kto ide cestou zbohatnutia, môže rovno odísť preč, bitch. Tak si trader, OK man, nebuď gambler. Zniž tu paku, likvidácia, zaklopená na dvere. Burza na popadkoch, konto zožere ak Pac-Man. Pome DCA a na dôchodku štrngame si sekt, yes. Zdarec, přátelé, já vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu po týdnu potkáváme v náš pravidelný čas úterý 20.00. Přátelé, vás všichni zdravím. Doufám, že všechno funguje, hlavně, že to bude fungovat dneska celý večer, protože v 14 dní jsme měli přece jenom trošku nějaký technický problémy. Já moc zdravím svého klasického přispěvatele pravidelného odvárku. Přátelé, viděl jsem, že na kanálu Trader 2.0 byl Ludvík Turek, teď jsem to chvilku sledoval a to je jasný, že spousta z vás tam asi zřejmě byla nebo možná je. Můžete mě prosím informovat, jestli pan Ludvík Turek stále ještě hovoří, jestli to tady mám uměle natahovat, než to dokončí. Každopádně bych nerad, aby jsme si tady dělali jako nějakou konkurenci. Tím nechci říct, že Kubovi něco vyčítám, to je určitě jako skvělej host Ludvík Turek, myslím, že je tam už podruhé. Takže tady vidím, že akorát skončili. Výborně, takže si nebudeme zbytečně v našem kryptoprostoru dělat konkurenci, nebo já myslím, že dost možná. No, říkali jste, že bych možná Ludvíka Turka mohl pozvat taky, ale když byl teďka dvakrát u Kuby, tak to je takový, tak uvidíme, co bude do budoucna. Každopádně, přátelé, abych to nezakecal, naším dnešním hostem je Karel Wolf, novinář, který se věnuje kryptoměnám a blockchainu už nějaký ten pátek. Karle, díky moc, že jsi přijal pozvání a zdravím tě tady po 14 dnech znovu. Tak díky za pozvání, tentokrát teda už druhý, tak snad tohle doběhneš do konce. Uvidíme, doufám, že to bude všechno v pořádku, já jenom připomínám, že přes 14 dní nastal nějaký technický problém, odpojil se nám Karel, takže my nebudeme zřejmě opakovat úplně to, co jsme říkali posledně, nebo věnovali jsme se hodně té novinařiny, asi ty témata jenom tak rychle proletíme, ale Karle, neodpustím si tu svou klasickou otázku, kterou dávám vždycky na úvod, jak se dostal ke kryptoměnám? Dobrá, tak já zopakuju to, co jsem už říkal minule. V zásadě já jsem jako měl to štěstí, jsem na Bitcoin narazil poměrně brzy, znamená už někdy v roce 2010, nicméně tehdy jsem tomu jako ještě nedůvěřoval, přišlo mi to jako prostej, jako očividný scam, že o rok později jeden ekonom, že jako to trefně nazvali Bitcoiny, v podstatě, že ho Ponzi s připojenou transakční sítí, že tak jak se mi to jako jevilo taky. No nicméně, jak šel čas, tak se ten názor na to začal postupně měnit. Hodně na to měla jako zásluhu paralelní polis. A pak přišel rok jako 2013, že přišla taková ta velká hokejka a jsem jako se začal korvát, vlastně jako jsem do toho jako neskusil nalít nějaký peníze, a protože už mi na tohle to přišlo jako pozdě. Tak jsem místo toho začal jako studovat ten background toho, jo, jestli to má vůbec jako nějaký jako zajímavý jako fundament, nebo jestli to je skutečně jenom jako nějaký
high risk, jako spekulativní. A mimochodem neměl jsi takový ten pocit, jako že Bitcoin už ti uletěl, že si radši koupíš nějaký altcoiny, protože to jsem třeba měl já. Já jsem si už nemohl koupit celý Bitcoin, takže jsem začal kupovat Ethery, Litecoiny. To se ti nestalo? Takhle, v této fáze ne. Naopak, nevím, že třeba, teď se nejsem jistý, jestli to bylo Vedos, možná i Gnum, jeden z těch webhosterů někdy v roce 2013 nabízel, měli zřejmě jako nevytížený servery a nabízeli jako cloud mining, že tam Litecoinu a mi to přišlo jako zase jako naprostej jako scam. Vlastně něco, co se pokud, říkal jsem si, pokud se něco chytí, že, tak jako to bude určitě Bitcoin. No a pak bych řekl, že ten jako radikální, že jako dneska, jak se říká, bitcoinový maximalismus, pak se ve mně obrousil, ale dneska je to tak, že jsem spíš jako altcoinový minimalista, ale rozhodně bych se jako nenazval jako maximalistou. K tomu se možná ještě dostaneme, k tomu maximalismu. Každopádně, co se týče toho článku, ty jsi říkal, že ten první článek, zapomněl jsem, kam byl, ale říkal, že by se spod něho dneska, že by se k němu jako možná to, úplně nehlásil. To bylo právě někdy v tom období, já jsem někdy od roku 2010 do 2014 dělal šéfredaktora jednoho jako B2B IT magazínu, že online, itbiz.cz, a tam jsme se jako Bitcoinu občas věnovali, nicméně, jak říkám, už by to byly jako texty, pod který by se dneska zpětně asi nepodepsal, byl jako plný jako těch novinářských nepřesností, které se začaly vynořovat v momentě, kdy najednou se jako Bitcoin stal mainstreamovým tématem, že právě třeba jako v roce 2017. Mm-hmm. Aby jsme to úplně právě celý neopakovali, ten úvod, tak já jenom připomenu, že ty se hodně píšeš pro, nebo psal si hodně pro Lupu, ale myslím, že doteďka tam vlastně přispíváš, a dneska asi píšeš nejvíc pro Forbes. Je to tak? Je to tak, no. Je to tak. Forbes je mým teďko hlavním zaměstnavatelem, že myslím, že jako pro Lupu píšu pořád vyloženě jenom jako na týdenní bázi nějaký jako krypto komentáře a analýzy. A víceméně jsme se shodli na tom, že kryptoměny, Bitcoin, blockchain, že to téma hodně se jako tak spopularizovalo, že dneska vlastně o to mají právě zájem takový média, jako je Forbes, a to psaní přece je trošku jako populárnější. Je to tak? Nebo proniká to, řekněme, víc do toho mainstreamu? Tak já bych řekl, že už to jako zcela regulárně mainstreamový téma je, a myslím si, že už asi ona pořád bude, dokud tady budou kryptoměny. Já myslím, že nevypadá, že by měli nikam odcházet. Těch možností ostatně měli spousta. Když se bavíme o tom mainstreamu, tak pro spoustu lidí mainstream je to, že přijdou na Seznam, protože to mají jako domovskou stránku. Já mimochodem historicky taky mám Seznam jako domovskou stránku. Teď se mi to docela hodí, protože vím zhruba, co o tom píšou třeba Novinky. Čteš někdy, co píšou Novinky o Bitcoinu? Málo kde, jenže znám dokonce toho autora, který ty texty tam píše, a jeden čas byl jako úsměvný, se tam vlastně vždycky měnilo jenom ten první odstavec, že dokopíroval se ten zbytek toho textu, který byl mých jako různých jako docela jako legrační chyb, že, jako zkomolený jméno Satoši. Byl tam Satoš, a, no. My jsme ho tady vždycky si z toho dělali srandu taky, no, ze Satoše. Nicméně jako Novinky pravidelně nesleduju, nicméně občas je zajímavý se podívat do těch komentářů, jak se vyvíjí ten sentiment, že, mainstreamový, že, ohledně krypta. Pro ty média je to pořád tak, že Bitcoin je to číslo jedna, to, o čem se píše dneska, nebo už jako, že jo, dneska sledujeme nějaký trendy, Ethereum, DeFi, NFTčka, ale myslíš si, že pořád to pro ty média zůstává jako ta jedna nejdůležitější věc, Bitcoin? No, to bych řešil úplně ne. Takhle, Bitcoin je věc, která je pro ty média nejsnáz uchopitelná, ale prvně dneska hrajou právě ty platformní záležitosti, že hodně to Ethereum, že jo, a tečka na Ethereum, a samozřejmě, že jo, takový ty cool projekty, který se snaží to Ethereum, že jo, sesadit, že jo, z toho pomyslného trůnu, že jo, ať už jde o jako Cardano, Solanu, že jo, a
Avalanche a různý jako další jako obskurní projekty. A je to třeba i pro tebe, nebo přijde za tebou třeba šéf-redaktor nebo někdo jiný z redakce a řekne prostě, hele Karle, chtělo by to pokrýt trošku tu Solanu, protože teď se o tom hodně mluví. Jakože je to téma i v těch médiích, jako pojďme se pořád nebavit jenom o Bitcoinu, pojďme právě psat tady o těchto věcech? Já myslím, že mám poměrně jako velkou svobodu v tom celé, nicméně samozřejmě, kdyby mi uniklo nějaký jako velký téma, tak by to bylo samozřejmě jako průšvih. Takže se tady můžu úplně dovolit a musím jako pokrývat i tyhle ty projekty. Nicméně třeba, když jsem zmínil to Solano, tak jako Forbes jí věroval z toho důvodu, že jeden nejmenovaný velký jako český fond do ní před rokem jako investoval a vydělal na tom jako obrovský peníze. Jako z 26 milionů se dostal teď. Plácnu, nejsem si jistý, jestli to číslo jako je přesný, ale asi jako půl miliardy korun, takže spíš to bylo zajímavé z tohoto hlediska, že ne, nicméně technologicky jsme si moc nevěnovali, vlastně až teď v souvislosti s tím shutdownem. Jak se na to díváš, možná i jako novinář, ale možná i ty jako, řekněme, Karel Wolf, teď vidíme Solanu a před pár lety jsme se bavili třeba o EOSu a teď někdo říká, že to se vůbec nedá srovnávat, tyhle ty technologie, ale zároveň prostě máme tu jednu dobu takhle, bylo docela atraktivní, řekněme, Cardano, teď jsem několikrát zaslechl Avalanche. Jak to vnímáš? Jako budou tady ty projekty, budeme se tady o nich bavit za 3 roky, nebo se tu za 3 roky budeme bavit zase o nějakým novým projektu XYZ, který prostě vystřídá Solanu tady v tom na výsluní? No, to je dobrá otázka. Když teď řeknu zkratky třeba jako TRC, FTC, NOV, vybaví se ti pod nima něco dneska? TRC, nevím, jestli byl Tron, to je TRX, ale TRC vlastně nevím, no. No, to byly jako hodně populární altcoiny, když teda budu mluvit slušně, že v roce 2013 a dneska v podstatě většina té současné kryptokomunity jako neví, že existovaly, takže tady jako bych řekl, že jako velký otazník určitě to není tak, že by. A ostatně, když se podíváme třeba, nevím, 4 roky na zpátek, že, na ten velký jako bouran, že v tomto roce 2017, tak na to CoinMarketCap, že, tak ty projekty, že v té první 20, že dneska jsou úplně jiný, že, než tam byly tehdy. No a kdyby jsi mohl tipnout, za ty 3-4 roky, budeme se zase bavit o jiné 20? Já bych se na to skoro vsadil. A v té první 20 bude ta jednička pořád Bitcoin? Myslím si, že je to dost pravděpodobný, protože jednak Bitcoin má samozřejmě tu výhodu toho prvního hybatele. A zároveň je to právě, že pokud se bavíme o nějaké jako dlouhodobé perspektivě, tak jako nejlepší úložiště hodnoty mezi těma kryptoměnama. Nicméně to neznamená, že by to byl jako coin, který by jako přinášel těm lidem, kteří do něj jako uloží ty prostředky, tak jako největší výnosy. Že? Ostatně to vidíme teď všude kolem sebe. A pro tebe osobně Bitcoin je pořád ta jednička, nebo ty jsi říkal, že jsi, řekněme, altcoin minimalista nebo shitcoin minimalista, a je to třeba tak, že ty v něm máš aktuálně třeba nějaký, řekněme, z toho pohledu nějakého portfolia, máš v něm jako nejvíc oproti altcoinům? V současné době určitě, ale to bych chtěl asi trošku vysvětlit. Já jsem na konci loňského roku jako potřeboval nějakou jako větší hotovost a nechtěl jsem brát hypotéku, takže jsem prakticky zlikvidoval 99% toho altcoinového portfolia, že měl jsem že připravený Ethery, že jako na staking a tak. Nějaký jako Litecoiny a několik jako dalších věcí vesměs jako tokenu. Kterých jsem se z větší části zbavil, a jsem byl prakticky jenom jako nějaký DAST a případně jako nějaký jako neprodejný jako pozůstatky po ICO projektech. A ten,
Zmiňoval jsi ten staking u toho Etheru, nakonec to vyhodnotil, takže do toho nepůjdeš, protože mohl jsi teoreticky jako stopit třeba nějaký Bitcoin a nechat si, mohl stakeovat prostě Ethereum, protože to neudělal. V podstatě, jak jsem říkal, já považuji jako Bitcoin za nejbezpečnější úložiště hodnoty v té dlouhodobé perspektivě. A ta úvaha byla taková, že když jako se ten přechod na to Ethereum 2.0 jako povede, tak že bude jako čas do něj jako nastoupit později. A je pravda, že jsem teda, že momentálně jako mi tomu jako úplně nenahrává, že ten poměr, že cena Ethera vůči Bitcoinu, nicméně myslím si, že jako dlouhodobě se zase vrátí, že to tam někde jako kde byla. Aspoň teda v to doufám. Takže jsem si nechal ty Bitcoiny s tím, že když bude potřeba, tak jako ho nakoupím. No, pokud by se ta cena jako nadále vůči tomu Bitcoinu jako rostla, tak asi do toho nepůjdu, protože mám nějaký jako limit Bitcoinu, kolik toho jsem jako ochotný dát. A myslím, že aktuální cena proti Bitcoinu se teďka hýbe někde kolem 0,07 a ty si myslíš, že by teoreticky časem mohla třeba zase klesnout někam na ten poměr 0,03, 0,04, něco takového? Jo, to si myslím, že bylo optimum. Já si myslím, že to klesne někam pod to 0,05, ale uvidíme, jak moc. No. Dobře. K Etheru se ještě dostanem. Pojďme se ještě věnovat chvilku Bitcoinu a tvýmu pohledu. Ty často píšeš i o té, řekněme, technické stránce Bitcoinu. Teď už třeba tolik ne, protože na Forbesu se řeší trošku jiné věci. Řekněme právě ty, řekněme, obchodní spekulace s různýma i jako altcoinama. Ale já tak jako sleduju ten letošek, že mi přijde, že hodně patří Lightning Network. Vidíme prostě růst kapacitu těch kanálů. Obecně, myslíš si, že je to cesta pro Bitcoin, Lightning Network? Jo, tady bych se asi trošku pomohl slovy Petra Tora, když jsem s ním dělal před pár lety rozhovor na téma škálování jako Bitcoinu, tak pronesl něco ve smyslu, že Lightning Network není jako ideální a definitivní řešení, ale je to zatím to nejlepší, co máme. Takže asi takhle. No. Já jsem s Lightningem experimentoval někdy v roce 2019, kdy se spouštěly ty bety. Mm-hmm. A nějak musím říct, že to bylo asi trošku předčasný, jednak to routování v té síti bylo jako dost problematický tehdy a jednou jsem jako nesynchronizoval na to, a jsem tam přišel o jako ne úplně malý prostředky, takže jsem na to pak trošku zanevřel. V současné době mám akorát jako normální kustodiální peněženku, že jako většina uživatelů, že jako Blue Wallet. Mm-hmm. Byť teda přemýšlím o tom, že ji přeinstaluju, protože neustále padá. Určitě vyzkoušej Phoenix, můžu doporučit. Já jsem tady doporučoval taky Blue Walletku, ale teď, když vyšel Phoenix i pro iOS, tak si myslím, že to je jako ta nejlepší cesta. Jo, mimochodem, já mám teda Android, takže jsem závislý na těch řešení, které jsou. Jo, ten Phoenix je už i pro, nebo respektive jsou pro obě platformy a ten Phoenix je fakt dobrý, jako doporučuju. My jsme teďka, jak jsme byli na Chaincampu, tak se jako spousta lidí používala obě dvě ty varianty a právě bych řekl, že tak jak jsi mluvil o tom, že tenkrát v roce 2019 to byla beta, já bych řekl, že beta je to pořád, nebo respektive, že tenkrát to zřejmě byla spíš alfa. No. Teď je to pořád ještě taková beta, ještě sem tam někdy něco jako neprojde a tak, ale takže jsi s tím takhle hrál, experimentoval s tím. Co říkáš teďka na to, že vlastně ten Salvador udělal takovej ten leapfrogging, že vlastně přeskočili jak kdyby to používání Bitcoinu na základní vrstvě a vlastně rovnou skočili do toho Lightningu? Já si myslím, že to byla prakticky jako jediná možnost, jo, pro ně, jak ten Bitcoin tam v takovýhle jako míře, že implementovat. A je to zajímavý experiment. No. Osobně jsem obecně vůči jako Bitcoinu jakožto jako legal tenderu jako docela skeptický. A co se týče že takhle masivního nasazení, říkám, bude to jako zajímavý pozorovat, ukáže se na tom určitě spousta dětských nemocí, nicméně myslím si, že je to trošku jako předčasný.
Skeptický seš kvůli té technologii nebo z nějakých, řekněme, ideologických důvodů, že někdo říká, že Bitcoin je víceméně nebo by měla být voluntaristická technologie, kterou přijmeš, když chceš, a přece jenom ten legal tender tam do jisté míry byl jako, je tlačený tím státem, takže odkud pramení ta tvoje skepse? Ono je to trošku od obojího. Tohle, co jsi teďka řekl, tak je přesně to, co nás před těma 5-6 lety jako učili, že jo, ty Gurové, že jako Andreas. A tak, takže to ve mně jako samozřejmě je taky. Nicméně si myslím, a to se týká i jako takových těch tvrdých regulací, že, které naštěstí zatím ještě jako moc nejsou, nicméně občas se, jako, jsou jako tendence to posouvat tímhle tím směrem. V momentě, kdy se jako rozhodneš jako něco jako takhle obejmout, že, tak za to jako přebíráš částečně jako zodpovědnost a jako úplně nechci, aby vláda, ať už jakákoliv, jako kecela jako do vývoje Bitcoinu nebo jako se podílela jako na provozu zlutý sítě, což samozřejmě ano, že pak už jako souvisí trošku s tou ideologií. No. Rozumím. Já to vnímám tak, že to není jako úplně černobílý, že to nemůžeš vnímat, nebo že to není vyloženě jenom pozitivní nebo jenom negativní, a teď prostě spíš v tom jako vždycky hledám, jako řekněme, obojí. Každopádně obecně, kdyby jsi měl jako podívat do budoucnosti, když se díváš na ten Salvador, bude to pro Salvador a pro Bitcoin nakonec pozitivní spojení? V podstatě, jak jsem řekl, já si myslím, že je to jako prospěšný experiment, že prošlape z těch určitý jako cesty, kterýma se předtím nikdo nechtěl vydat, a když se ukáže, že jako nikam nevedou, tak fajn, aspoň jako se to otestovalo jako na prostředí, že, kde zase o tolik nejde. Nicméně určitě jako zajímavý, že ten Salvador spustil takovou jako vlnu, se jako inspirovala, byť ne třeba v tom smyslu, že by tam chtěli zavádět kryptoměny jako legal tender, ale minimálně jako je to nad ním uvažovat, jako, že je to zajímavý prostředek, jak obcházet jako americké sankce, třeba Kuba, že, a teď jako Panama, že, jako další země, že, který jako tomu uvažoval. Ostatně Irán, že už jako další dobu, že, má nějakým způsobem ten Bitcoin jako zakotvený v té legislativě, byť zase, že to není legal tender, ale je to jako nějaký jako prostředek pro to mezinárodní vyrovnávání. A pro ty, řekněme, jiný země Latinské Ameriky, si myslíš, že to může být taky inspirace, řekněme, nějaký use case, protože mluví se teďka o Panamě, myslím, že Uruguay nebo Paraguayi. Nevím, jestli tu situaci nějak sleduješ, ale myslíš, že na základě tady té zkušenosti nakonec taky můžou přijmout Bitcoin jako platidlo? Jako platidlo určitě. Jestli jako vyloženě legal tender, to je otázka. Osobně bych jim to asi moc jako neradil, ale jako platidlo rozhodně je to jako zajímavá cesta, jak se postupně vymaňovat z té závislosti, že na dolaru, že jsou všechno jako docelně dolarizované ekonomiky. Víš, mě přijde jako nejzajímavější na té zprávě to z toho Salvadoru, že oni prostě tu směnu tam a zpátky v podstatě jako nemusí danit. To znamená, nemusí si dělat vrásky s tím, že když si koupí prostě ve Starbucksu kafe, což můžou za Bitcoin, takže nemusí si vlastně jako účtovat každou tuhle tu transakci, což v podstatě bys měl jako dělat v České republice vlastně u každého jako nákupu, jo. Jako proto jasně, a to je jako nějaký jako osvícenosti té vlády, když se podíváme za hranice, že třeba Německo má tuhle tu výjimku pro Bitcoin už jako několik let a nemuseli všechno tam dělat Bitcoinu jako základní platidlo. Prostě jenom, jasně. Jenom prostě považují za nějakou jako, jako formu jako soukromých peněz a tím pádem se vymyká z toho. Rozumím. Proběhla i zpráva o Ukrajině, která si údajně taky jako pohrává s myšlenkou to nějakým způsobem začlenit do nějakého svého právního systému. To sledoval jsi? Já obecně jako ty regulace sleduju, byť teda teď se toho děje tolik, že nestíhám všechno jako načítat a něco mám ještě jako v bufferu. Nicméně, co se týče té Ukrajiny, tam spíš šlo něco trošku jiného. To, že jako krypto obecně, že byla taková jako šedá zóna,
dělalo se tam jako spousta takových jako podivných věcí, že, kde v podstatě, že ty občani jako tam jako neměli, pak, když se nechali jako podvíst a týkalo se to jako krypta, tak neměli jako žádný to zastání v zákonech. Takže tak Ukrajina spíš tou legislativou, kterou teď dělala, tak jako dohání Evropu, no to, co je v Evropě už jako dávno. Takže spíš tak. No. A začalo se na základě toho i spekulovat, nebo v tom článku tak naznačovali, že by klidně mohli jít i cestou právě a řekněme jako větší podpory jako těch kryptoměnových biznisů, víš, že, nebo to jsem četl aspoň, že jednak budou čerpat nějakou nevyužitou kapacitu té jaderné elektrárny, pokud vím. Jasně, o tom se spekulovalo. Takhle, to je pro mě jako zatím jako spekulace, že co jsem se díval jako do těch místních médií, nebo těch anglických mutací, že jako je Kiev Times, tak jsem tam jako nenašel nic, co by jako tohle jako potvrzovalo, jako jo, že to tak jako bude. No. To, no, jak jestli víš, tak speciálně na krypto Twitteru, že jo. Spousta jako různých jako teorií, který... Takových těch moonboy interpretací bych řekl. No, že? Tak. Protože ano, já jsem přesně tohle zaznamenal v okamžiku, kdy se tam najednou objevilo po Salvadoru tu máme Ukrajinu, Ukrajina prostě další stát, který já jsem si říkal, ale jako oni se jako neřekli, tam se o žádným legal tenderu vůbec nemluvilo, vlastně přijali pár regulací, jsem právě přemýšlel, jestli k tomu nemáš nějaký jako info, které by potvrzovalo skutečně to, že i tam by to bylo jako zákony platidlo, ale vidím, že jsme dohledali v podstatě stejný zdroj jenom o tom, že je tam nějaká regulace na ochranu toho retailu plus prostě možná tady ta podpora těch biznisů v dalších letech. Obecně, ty se teda hodně věnuješ těm regulacím, to jsme zmínili, ty o tom i píšeš. Je to pořád tak, že Spojené státy udávají ten hlavní, jako řekněme, trend v těch regulacích? No, takhle, že Spojené státy určitě udávají trend ve Spojených státech, ale co se týče Evropy, mi přijde, že se vydala trošku jinou cestou. Koloni, když se začala připravovat Mika, která teda jako teď už vstupuje v platnost. A myslím si, že je to podobný jako třeba jako rozdělený přístup v ochraně soukromí. Že? Amerika hodně podporuje, že ty korporace, kdežto Evropa spíš tu ochranu, že to spotřebitele. A podobný je to i u těch kryptoměn. Když ještě zůstaneme u těch Spojených států, možná je to tak, že já to vnímám, nebo že často to možná interpretuju, že je to nejdůležitější, myslím, kvůli tomu, že na to jako všichni koukají z toho krypto Twitteru, víš, jako co se děje v těch státech, prostě třeba jako primárně všechny zajímá asi, nebo z mýho pohledu tak vypadá, až se schválí to americký ETF-ko, i když už máme prostě švýcarský, nějaký švédský a kanadský. A co se týče těch států, tak tam aktuálně trošku úřaduje Gary Gensler, nebo on teda... Já jsem to myslel tak, že úřaduje, že teď začal trošku být jako vidět, řekněme, on v tom SEC přece jenom sedí už nějakou dobu, myslím si, že od začátku roku nebo něco takového. Jak bys okomentoval teďka to jeho poslední působení? No, takhle, tato věc má jako několik rovin, že ta jedna je jako čistě politická, kdy jemu jde jednak o to, jak velký bude mít jako sek výhledově vliv jako na ten kryptotrh, protože tak jako není jediný jako regulatorní orgán, že, který v těch státech chce nějakým způsobem jako zasahovat do regulace kryptoměn a dělá to ostatně Internal Revenue Service reguluje krypto už někde od roku 2014 a nadělal možná jako mnohem větší paseku, že? Třeba v tom, že tím je prohlásil, je to jako movitý majetek, který podlíhá krátkodobým a dlouhodobým kapitálovým výnosům. Teoreticky, že v Americe, že když platíš kryptem, tak bys měl všechno jako reportovat a to je rozdíl vůči jako nákupní a prodejní, nákupní ceně toho krypta a ceně, která byla jako prodejní v době, kdy se nakupoval to zboží, že, tak jako dodaňovat a tak, což je jako naprosto šílený. Sama RS potom trošku jako ustoupila a řekla, že jako do nějaké částky, že to jako vyžadovat nebude a vlastně je to takový jako chaos. No, no a pak jsou tam samozřejmě další orgány. Tady bych si
trošku pomoh jedním svým starším článkem. To bude zřejmě CFTC, že? To jsou ty... CFTC přesně tak. A jsou tam samozřejmě i jiný FinCEN, že? Třeba typicky, že? Který reguluje, že ty... Ne přímo kryptoměny jako takový, nicméně ten servis nad tím, že? Od platebních bran přes tě kryptopeněženky, jak jsou to všechno jako poskytovatelé, že? Peněžní služeb z jeho pohledu a měli by tím pádem jako splňovat, že, ty compliance povinnosti, že, který mají v těch banky a tak, což je taky takový jako trošku absurdní, ale je to tak. Mm-hmm. No, pak je tam ještě ten controller of currency, že, to je nějaký jako ten kontrolor měny, nebo něco takového. Ten... To je další a ještě tam bylo jedno těleso, nevím, jestli se vzpomenu, možná později. Každopádně nějakých jako pět úřadů, kteří si tak jako přehazují ty kryptoměny jako horkej brambor a vlastně nikdo neví, jako, jestli ten horkej brambor chce nebo nechce. Consumer Financial Protection Bureau je ten, který částečně řeší, tam je možná jako trošku překryv s tím SEC-em. Mm-hmm. A teď, když se podíváš, tak ten SEC nebo SEC s Garym Genslerem poměrně dost teďka se, řekněme, vymezuje, asi bych řekl hlavně vůči altcoinům, respektive v nějakým tom sezení, kde oni byli před tou senátní komisí pro bankovnictví, myslím, tak Gensler řekl, že ten Nakamotův syn je real deal, tím se dá předpokládat, že mluvil o Bitcoinu, a že u všech těch ostatních věcí, nebo u většiny z nich, co třeba nabízí Coinbase, tam teďka probíhá, že nějaký s nima takovej jako neoficiální spor, že jsou to vlastně unregistered securities, neregistrované ceny papíry. Kterým projektům myslíš, že to hrozí, respektive kterým to nehrozí, to označení z těch neregistrovaných papírů? No, tohle je dobrá otázka. Takhle, že tohle je taky téma, že, který už se řeší dlouho. Bylo to vypadalo, že projekty že, typu jako Ethereum, že potom spadat nebudou, že teď už to jako není tak úplně jako jednoznačný. Nicméně já si myslím, že Gensler, tak je to jako trošku jako politická věc, že teď jako víc pouští, že takový ten to jako bubu s tím, aby se vytvořil víc jako manévrovacího prostoru a mohl potom, to, že samozřejmě se jako na tohle to jako snese potom jako spoustu kritiky, že, ze strany těch firm, že, který jsou v tomhle tom biznesu, že, nějak jako zainteresovaný a budou jako na něj tlačit, že, nějakým jako ústupkům a on pak milostivě řekne, dobře, tak tohleto teda ještě ne, ještě jo, tady uděláme jako čáru a zatím už, takže spíš jako takhle bych to viděl. Není to třeba tak, nebo na mě to tak trošku působí, jak kdyby právě Gary Gensler vysílal nějaký trošku takový signály i třeba retailovým investorům, a nejenom jim teda, ale právě i těm firmám, že jako dlouhodobě to takhle asi nepůjde. A právě otázka je, co všechno teda na tom Coinbase jako zbyde právě, jo? Protože na mě to zatím v tuhle chvíli působí, takže by to mohl být jednoznačně Bitcoin, ten je v pořádku, před nějakou dobou rozhodli o tom, že Ethereum je taky komodita, i když je to otázka, ty jeho aktuální vyjádření tam naznačujou taky, že by to tam klidně mohli jako sejmout taky. Litecoin je zřejmě asi taky v pohodě, protože z něho stejně čábili... Vlastně celá ta generace těch přeživších, že jako prvních altcoinů, že, což byly v podstatě víceméně jako klony Bitcoinu s nějakýma pozměněnýma parametrama, tak tady asi sedějí, že pokud neměli tu smůlu, že byly nějak třeba masivně přetížený. To je teda třeba bylo problematický to že jako proběhla ta první vlna financování skrz to ICO, že, jako jinak by asi taky bylo. Ano, to je ten zlý pre-mine, o kterým se sem tam tady nemůže mluvit. Já teď dostanu sekec od fanoušku, teda, že to tak vlastně nebylo. Každopádně, co všechny třeba, víš, přemýšlím třeba nad těma DeFi tokenama, protože ty jsou taky sice uvolňovaný způsobem, že buď nabízíš tu likviditu a ty dostáváš ty tokeny, ale nebo pak můžeme říct, že jsou distribuovány vlastně férově tím, že se pošle airdrop všem uživatelům. Nicméně před tím airdropem je to obvykle tak, že se ten medvěd nakrájí právě třeba mezi tvůrce a nějaký ty VCčka, že jo, mezi ty venture kapitalisty, ty firmy ze Silicon Valley, kteří do toho investovali.
nebude takový Uniswap označený jako neregistrovaný cenný papír? No, to je jako dobrá otázka. Já si myslím, že bych klidně mohl, ale jako to se není úplně na mě o tomhle tom rozhodovat. Já se každopádně myslím, že jako to, co bude jako teď jako zásadní, tak jako dopadne ten, teď už jako vypadá trošku jako nekonečný, spor s tím Ripplem. S Ripplem. Jasně, no, to se táhne taky dlouho a to je vlastně moje další otázka. Já jsem si tady napsal, kdy, jo, kdy to bude, protože jednak, teď nemyslím ten Ripple, ten se táhne strašně dlouho, že jo, a taky vlastně nemáme od SEC úplně, nebo táhne se to jako soudní spor, takže těžko říct, ale vlastně když si vezmeš, tak spousta těch ICOs jednoznačně byly neregistrované ceny papíry, a to se bavíme o historii z roku 2017, kdy od léta v podstatě ty ICOčka vznikaly ve velkým. A doteďka nemám pocit, že by SEC jako tam otypovala, protože to byly stovky projektů, jo? Určitě jako bylo strašně zvláštní, že zvlášť když jako krachovali potom ve velkém v tom roce 2018, ať už z důvodu, že nějaký exit scamu, že nebo prostě jenom proto, že si to jako špatně spočítali, že jako nepřelali ty peníze z Etheru pro něčeho jiného. V momentě, kdy byl ten bear market, tak najednou, že ten vybraný kapitál už jako nestačil na jako další rozvoj těch projektů. Tak SEC v podstatě jako nic neudělalo, že jako klaplo přes prsty pár projektů, že většinou jenom tam, kde to byl jako scam, který by poznala i moje jako babička, že, ale jinak se v podstatě jako nedělo nic, no, tak teď je to takový docela zajímavý obrat. No a pak je názor, že by si do toho SEC vůbec nemělo montovat a nechat ten jako trh pročistit sám. A jaký je tvůj pohled na tohleto? Jako, já si nedokážu představit úplně ten totální divoký západ, kdybychom řekli, že od teďka se ten regulátor o to vůbec nestará, protože jako žijeme v nějakým aspoň jako poměrně dost jako regulovaným světě a měl bych docela strach o ty retailové investory. Ale na druhou stranu, kdyby se teď poučili, tak už tu chybu třeba nikdy neudělají. Na druhou stranu zase tam někteří lidi můžou skončit jako třeba s celoživotníma úsporama. Takže má tam ten regulátor vůbec být? Má na ty projekty dohlížet? Jo, v podstatě souvisí trošku s tím, co jsem říkal na začátku. V zásadě jako tady jsou podle mě možný jako dvě cesty. Jako neregulovat vlastně vůbec nic. Nechat ty kryptoměny být. Ostatně to už byl jeden čas jako názor České národní banky. A nebo teda, jako, když už jako do toho sáhneme, tak pak to regulovat jako se vším všude. No. Mm-hmm. Ty zmínil jsi tu evropskou regulaci, MiCA. My jsme se o tom tady bavili s právníkem, s advokátem z Blockchain Legal, s Radimem Kozubem. Tvůj pohled na tuhletu regulaci, jenom třeba v krátkosti, jako zajímal mě prostě tvůj názor. Obávat se toho, přinese to něco jako dramaticky špatného? To si myslím, že ne, jako nemám zdaleka tak jako radikální pohled na to, jako Radim Kozub. Ostatně, že ta, když ten framework, když ještě teda v podobě frameworku, že jako se ta legislativa poprvé objevila, že tak proběhla poměrně jako velká veřejná konzultace, nevím, že kdo chtěl, tak se k tomu jako mohl vyjádřit. Unijní jako složka, že na ty věci jako reflektovala. Takže není to tak, že by jako najednou nám tady někdo představil jako regulaci, že, kterou že, a teď se s tím nějak posmířte. A ta regulace je docela jako rozumně napsaná, že má svoje slabiny, že jedna se týká právě jako DeFi, že, se kterým jakoby vůbec nepočítala. Že. Ona je napsaná, že tak pro ICOčka, který už v podstatě neexistuje. Je právě, no, je tam jako obrovský to zpoždění, respektive vidět, že jako ten, ty lidi, co to psali, tak jako nedokázali úplně jako držet ten krok s dobou. A pak tam byly nějaké jako ne úplně šťastné jako široké definice, které jako můžou jako zahrnovat jako projekty daleko jako za kryptosféru, ale to jsou věci, které si myslím, že se ještě jako doladějí. Že teď nevím, koliká ta už jako revize té MiCA, ale v podstatě se na ní neustále jako ještě pracuje. Takže
Že tak, a co se týče těch klasických kryptoměn, jako je Bitcoin vůbec, ta první generace, tak těch se prakticky jako nedotýká vůbec nějak, takže to si myslím, že můžeme být bez obav. Než ta Míka doteče, řekněme, do toho českého... Já ještě do toho skočil, jako co reguluje hodně, až jako překvapivě, v podstatě bych řekl více jak 50%, Míky se týká jako regulace stablecoinů, že? A tam ano, že? Jako uživatelé pro stablecoinu. Asi není úplně jako dobrá zpráva, ale to je věc, která se musela dřív nebo později přijít, protože to je věc, která skutečně jako může časem jako... představovat nějaký ekosystémový riziko, že pro. Kdy to očekávat jako schválenou regulaci, která dotýče i do nějakých jako českých zákonů? Že obyčejně, že na tu transpozici bývají, myslím, že 2 nebo 3 roky tý evropský legislativy, takže zhruba tomhle tomu horizontu máme tady. No. Dobře, a ona už teďka jako prošla, teď už je to schválená věc na té půdě Evropské unie? Myslím si, že jo. Jo. Ty stablecoiny teďka, jak zmínil, to je jako zajímavá věc vlastně, že mně přijde, že se na to teďka zaměřuje právě i Gensler z SEC poměrně dost. Proč to tak je? Proč se zaměřují na stablecoiny? Ty mně přijdou jako vlastně nejvíc jako simple. Jasně, no. Jednak je to asi jako největší konkurence, že těm klasickým fiat měnám, že umožňují obcházet různý jako restrikce, které třeba speciálně ty Spojené státy, že skrz dolar, že, které tvoří více jak 60% světových devizových rezerv, tak jako můžou nepřímo regulovat, že jako celý jako globální finanční systém, že, tak najednou, že je tady něco, že, čím za jako ty jako podmínky jako obejít. Tak to je ta jedna věc. Pak jsou tam jako nějaké jako další systémové rizika, speciálně že právě v nějakých jako nerozvinutých ekonomikách, že, když si ty jako lidi rozhodnou, že budou používat že ten stablecoin že místo té lokální měny. A teď se jako dostáváme do takových jako už docela jako složitých ekonomických vod. Nevím, jestli bych to úplně jako rozpitval. Nicméně psal jsem na tohle téma pár textů na Lupu, tak jako možný se podívat tam. Dobře, přátelé, kdo má zájem o tohleto téma, tak může najít Karla Wolfa na Lupě. Já ten článek jsem tam zahlídl, ale mě by zajímal tvůj pohled, když nakousl ty stablecoiny, nemusíme se jim věnovat i na té, řekněme, globální ekonomické úrovni, ale co Tether? Máme mít obavu z Tedru, protože to se vytahuje... To je takovej China FAT přebarvený na zeleno s jiným logem. Mají ty peníze nebo nemají ty peníze? No, to já si myslím, že jako, takhle, já si rozhodně bych řekl, že Tether je jako teď mnohem víc skrytý, dávají se mnohem víc jako pozor, než to bylo, dejme tomu, že v těch divokých dobách kolem roku 2016, kdy se jako začala nicméně to asi jako vědí jenom oni, no, jestli jako skutečně jsou 100% krytý. Tam jsou ještě jako další rizika, jako čím je ten tender krytej, že jako pokud je krytej, jako se spekuluje hodně třeba jako dlouhopisama čínských developerů, že, tak pak máme jako problém. Ale... Na tebe to působí jak? Jako věříš tomu? Nebo já vůbec nepoužívám stablecoiny, jo? Nemám žádný vlastně jako důvod. Nevím, jestli jsem někdy nějaký držel, možná nějakou chvilku, jo, ale ty máš Tether nebo používal Tether, jako působí to na tebe důvěryhodně ten projekt? Používal jsem ho v minulosti, hodně když jsem obchodoval na Bitfinexu, nicméně už je to docela dlouho, jako několik let, co jsem jako mimo a jiný stablecoiny momentálně nepoužívám. A teď kdybys to měl jako zhodnotit, jako je to pro tebe důvěryhodný projekt, nebo bys to prostě držet nechtěl? Krátkodobě bych se to asi nebál. Dlouhodobě si myslím, že tam nějaký jako riziko je, ale nechci jako vyloženě tady vyvolávat nějakou jako paniku. A kdyby jsi třeba měl vybrat jako nějaký jiný, radši bys třeba držel jak USDC, protože to mně přijde, že je poměrně dost regulovaný v Americe. Myslíš si, že to třeba jako lepší alternativa?
Záleží jako na tom, jaký jsou ty tvé potřeby. Že? Jako Tether má tu výhodu tím, že jak byl první. Že? A dřív jako nebyla jiná možnost, také spoustu burz, který ho jako podporuje. Že? Ne, no, u těch dalších stablecoinů, že? Když se bavíme teda o těch centralizovaných burzách, tak to jako už není tak... Jo, ty možnosti, že to využití nejsou tak masivní. Na druhou stranu, že ty stablecoiny jako dneska se využívají, že i mimo, že ten jako spotový kryptotrh, že využívají se na to samé, na to se dřív jako používaly kryptoměny, že jako na jako mezinárodní jako velký jako transakce, že i jsou jako společnosti, které tyhle ty mechaniky používají, takže jako asi bych se nebo je nějaká jiná stabilní alternativa, kterou by si vybral, kdyby jsi měl třeba držet chvilku něco v bear marketu, čekal na vstup a řekněme, že by to tam mělo ležet půl roku? No, napadá mě teď jako scénář, kde by pro mě jako nebylo výhodnější to jako přelejt jako do fiatu. Jo. Takže je to spíš o tom, jako vybrat si dobrou instituci, kde bys to případně jako chtěl držet, což je vlastně, nevím, jestli nějaká taková existuje, jako extrémně důvěryhodná. Přátelé, já jenom připomínám, jak probíhají tyhle ty streamy, nebo abyste věděli, co nás čeká a nemine. My si tady obvykle s hostem, a dneska tomu nebude jinak, budeme povídat zhruba do 21.30. A pak předám slovo vám, můžete se ptát na slajdu, link je v popisku tady toho videa, takže někde tady pode mnou, když se podíváte, kliknete, dostanete se na slajdu, kde můžete na Karla položit dotaz. Na vaše dotazy, připomínám, přijde řada ve 21.30. Karle, Ethereum, taky poměrně jako velký téma i pro třeba novináře právě, protože mám pocit, že dřív se věnovali právě hlavně Bitcoinu, dneska se věnují hodně právě i Etheru a těch projektů, které na Etheru vznikají. My jsme se viděli 2 roky dozadu cirka v Praze, byli jsme spolu dokonce na pivu a tam jsi mě říkal, že Ethereum vlastně ze své podstaty je tak trochu megalomanský projekt. Jak je ten projekt dneska daleko? Megalomanský projekt to je, zatím si asi stojím, nicméně je to zároveň jako velice zajímavý experiment a jako jde tam, kam Bitcoin jako díky jako svojí povaze jako úplně jít nemůže, protože by to byl jinak jako velký trade-off, že mezi jako tou jeho bezpečností a těma technickýma možnostma. Co se týče toho, jak je ten projekt daleko, no to je velká otázka, no, protože když se podíváme že jako na jako roadmapu Ethera, tak jako, ano, jako na oko že se v podstatě dodržou že ty milníky, ale jinak se jako neustále něco posouvá, že oficiálně měl být skoro letos že jako spuštění, že už mainnetu že Ethera 2.0, že ta praxe, když se podíváme, že je trošku taková jako komplikovanější. A bych asi tady použil slova Joe jako Lubina, který pronesl někdy už právě v tom roce 2018, že Ethereum je jeden velký chaos. Doufám, že to je jenom jako přechodná jako fáze. Na tom projektu jako dneska dělá strašně moc lidí, že jako těch vývojářů, že třeba Ethereových je jako rád víc než třeba jako Bitcoinu. Takže jako věřím tomu, že se to jako jednou srovná, ale bohužel ten současný stav je takový láno. Často se mluví o tom, že se tam nějakým způsobem jako mění ten narrativ toho, co to vlastně je. Já jsem na to vlastně tak trošku pořád hledám otázku. Jo, jasně, ale tohle si myslím, že bylo i u Bitcoinu. Já myslím, že když jsem se dostal Bitcoinu, že někdy jako aktivně teda, když jsem začal používat a kupovat, což byl někdy ten rok 2014, že předtím to byly jenom takový jako nesmělý pokusy, že s nějakýma jako fosetama vyloženě jako v technický jako zkoušení se jako posílat něco někam a tak. Psaní jednoduché skriptů a tak podobně. Tak, že ten narrativ byl, že to je, že jako, jsou to jako soukromý peníze, který ale zároveň, že jako má jistě úžasnou platební síť, která umožňuje jako posílat
v podstatě jako libovolně malý transakce, že okamžitě, což dneska v podstatě nic z toho, no, jasně, teďko je tady jako Lightning, nicméně, že na tom chainu jako tohle jako úplně na té první vrstvě jako neplatí a naopak, že jako převládá, že ten narrativ, že to je jako hlavně teda to úložiště hodnoty, že, což tehdy ještě nebylo tak úplně jednoznačný. Nicméně teďka je to tak, že to, že jsou to peníze, dneska o sobě vlastně prohlašuje vlastně i Ethereum, i když to bych byl nefér, říká to řekněme část komunity. Vlastně i vymyslela, že jsou to ty ultrasound money, používají k tomu i to emoji toho reproduktoru a netopíra, ale já jsem myslel, že jako vždycky u Etheru to bylo tak, že vlastně nechtěli být penězi a teď část komunity říká ETH is money. A je to tak, nebo nevnímáš mimochodem ten souboj jako Bitcoin, Ethereum vlastně v poslední době jako poměrně vyhrocený, třeba i na Twitteru? Vyhrocený určitě. Otázka, jestli k tomu je úplně důvod. Takhle, on, že vyhrocený byl v podstatě jako od začátku, že Ethereum z nějakého důvodu jako lákal mnohem jako víc těch jako silných reakcí a jako víc jako nenávisti, že tý core jako Bitcoin komunity už jako od toho svýho vzniku. A že když jako bouchalo, že to první dalo, že tak jako se hned jako Bitcoinová komunita jako na to sesypala a jako vláčili Ethereum, že jako šíleným příšerným jako bahnem. Jasně, že jako stalo se jako spousta chyb, že, ze kterých se nicméně, že ta, jak jako ta nadace, že tak jako zbytek tý komunity jako poučili. Já nevím, no, já si myslím, že moc tyhle ty kmenové války jako nemusím, že se přiznám. Podle mě, že jako obojí je jako dobrý na něco jako úplně jiného. Pro mě Ethereum, že bylo spíš vždycky takový kolego, že to jako jasně, že jsou to jako drahý kostky, ale spíš jde o to, že se tam jako dá na tom jako něco zajímavého stavět. A ten nový narrativ, co přišel s tím 1559, nevím, no, myslím si, že to takový jako experiment, který jako se teprve ukáže, jestli to byla dobrá cesta nebo ne. Říkáš teda, že si nutně nemyslíš, že by si jako museli konkurovat, že je pro tebe Ethereum nějaký jako Lego, ze kterého se vlastně může něco stavit. Jasně, ale, tak ono to tak bylo od začátku stavení, že to je vlastně platforma, že ona... No. Ale k čemu je to třeba dneska, víš? Jakože dneska si myslím, že to primárně určený na ty, řekněme, finanční operace právě třeba na DeFi. A tam se... Teď jako momentálně to vypadá, že je to platforma, že ona... Non-fungible tokeny, že? Ale uvidíme. No. A je pravda, že skutečně jako taková aplikace ve finále může být něco úplně jiného, že? než co ta komunita celou dobu chtěla. Ostatně, jako když se objevily CryptoKitties, tak se jako Vitalik jako hrval vlasy, Jarko, jako tohle jako nebylo úplně to, co... A vím, že se tehdy jako vedly bouřlivý diskuze, jestli jako ten projekt že? Třeba jako z té sítě nesestřelit, protože tam dělal jako... U těch CryptoKitties, jo? No, jako ucpal ten blockchain, jo, který... To si pamatuju. Jestli to jako na to je, ale já jako zastávám ten názor, že jako technologie měly by být jako politicky neutrální, že jinak to jako není jako technologie, do které bych chtěl, nebo na kterou bych si chtěl sadit a jako k čemu ji ty lidi budou jako používat, tak jako na nich, no. OK, dobrá, nebo k těm NFTčkům se určitě dostanem, to je moje oblíbené téma v posledních dnech, protože mimochodem mám pocit, že jako dneska se Ethereum skloňuje taky hlavně jako ve spojitosti s NFTčkama právě i v těch médiích, víš? Určitě, jako jednak je to věc, která je zase jako s nás uchopitelná než ty DeFi projekty, že jo, přece jenom, že ten... což tak bych řekl, že je asi hlavní důvod, no. Mimochodem, minulý rok v létě to bylo takový jako DeFi summer, letos se můžeme bavit o takovým jako NFT / Solana summer. Já ani nevím teďka, jestli třeba média, nebo ty, jako, je to DeFi, je to téma aktuálně pro média, nebo to prostě fakt vytlačila ta bublina těch NFTček? Já si myslím, že ty NFTčka jako teďkon suverénně jako válcujou, no, ty DeFi projekty. Ale tak je to taky tím, že byť teda není ten jeden, kde by nedošlo jako k nějakému k
nějakému menšímu skandálu v souvislosti s DeFi, tak už to nejsou ty jako velké věci, že, který by to tak táhly, jakože se, jako, se nějaký projekt skoro zastaví kvůli tomu, že jako klesne kolaterál, že, tak jako do té míry, že jako se to stalo, že, v roce 2019. Asi takhle, no. Kdybys tady tě trošku zneužiju, nebo mě by zajímalo, jak bys tohle to vysvětloval právě, řekněme třeba čtenářům Forbesu, kteří zřejmě třeba nebudou v IT tak kovaní, a měl bys vysvětlit právě, jak by ten technologický rozdíl mezi Bitcoinem a Etherem, tak bys asi se bavil o nějakým jako Turing Complete přístupu, který má Ethereum. Jak bys vysvětlil těm čtenářům Forbesu, co je to Turing Complete? A dobrá otázka. Tam jde o to, že v Turing Complete jazyce jsme schopni vytvořit jazyk stejně komplexní, že, pardon, vrazil do mikrofonu, jako je ten kterým ho popisujem, což teda nevím, jestli jsem tomu teďko úplně pomohl. Nicméně právě jako to je jako ta schopnost, díky který jako jde na Ethereum, že, stavět v podstatě vymýšlet, že programovat, že systémy, že jako dalších tokenů, že jako ať už jsou to, že v současnosti, že populární tokeny, že pro NFTčka nebo že klasická RC20. A u toho Bitcoinu, že ten tohle to záměrně nemá, že ten skriptovací jazyk je tam taky jako poměrně jako jednoduchý, a protože tam ta hlavní priorita, že jako byla bezpečnost, že ta síť je jako nesmírně robustní. Nicméně díky tomu je jako obrovský problém do něj jako dostat jako nějaký chytrý kontrakty, že nejsnažnější způsob, jak to udělat, tak je jako skrz jako nějaký sidechain. Nicméně, že ten Bitcoin sám o sobě je takový hodně jako rigidní. A... Mm-hmm. Já jsem právě přemýšlel taky, teď jsem to chtěl vysvětlovat v nějakém videu, a my jsme to kdysi samozřejmě na výšce jako brali, já jsem nikdy nebyl žádný moc jako schopný programátor, a díval jsem se vlastně, jak to jako správně popsat, a vlastně mi přišlo asi nejjednodušší, nebo víš, že u toho Turing Complete přístupu vlastně jednak můžeš používat cykly, a navíc ten program vlastně může volat jako rekurzivně sám sebe, takže se ti ale může stát, ono vlastně, tak to popsal myslím i Turing, že vlastně nejde matematicky dokázat to, že ten program skončí. Respektive může se ti stát, že nikdy neskončí, že se ti vlastně jako zacyklí, nebo se ti ocitne v nějakých jako jiných srandách, což může být právě jako problém, když se něco píše na Ethereum, že vlastně to může skončit nějakou chybou. I když tam je kvůli tomu ten gas, že jo, tam by se prostě propálil ten gas a vlastně by to tím pádem skončilo. Ale je, vlastně tohle se na Bitcoinu nemůže stát, protože ten vlastně neumožňuje. No, to... jasně, jenom k tomu gasu, jasně, nicméně jako o ty případy, že, kdy někdo vysál nějaký prostředky, že, v nějakém chytrém kontraktu, právě jako skrz nějaké jako zacyklení, že, ty už těch tady jako bylo poměrně jako dost. Takže jo, je to prostě bezpečnostní riziko. Mm-hmm. Ty zmínil jsi tu AIP 1559, ta se nasazovala, řekl bych, že trošku takový jako marketingový důvod byl, nebo to, co se komunikovalo, že se budou pálit ty Ethery, takže ta komunita z toho měla vcelku jako radost, že v některých blocích se vlastně Ethereum stane deflační, takže změna té, řekněme, monetární politiky. A zároveň ale trošku se mluvilo o tom, ne, že by se nutně museli snížit poplatky na té síti, i když i to si myslím, že spousta lidí jako doufala, ale řekněme nějaká stabilizace. A došlo k tomu skutečně, protože mám pocit, že některé transakce... Zatím ne, ale hodně na tom má vinu, že právě ten v současnosti dost jako přepálený, aspoň teda podle mýho názoru, že NFT trh, jinak kdyby ta síť byla trošku jako normálnějším stavu, tak si myslím, že by to jako vypadalo hodně jinak. Takže myslíš, že kdyby tam všichni ti blázni netradovali ty NFTčka, že bychom skutečně viděli nějaké uklidnění na těch poplatcích? Myslím si, že jo. No, samozřejmě ne okamžitě potom zavření, že, ale jako touhle dobou už by to síť mohla vypadat nějak normálně. No, jinak ten důvod bude jako mnohem větší jako předvídatelnost, že, těch poplatků, že? A ty výpočty jako budou dávat, nebo ty odhady budou jako dávat větší smysl, což se zatím úplně nepotvrdilo.
To ultimátní řešení toho problému s těma poplatkama má být, pokud vím, Ethereum 2.0, ale do té doby se mluví vlastně na Ethereum taky o nějaké. My jsme se tady bavili o Lightningu, který funguje nad Bitcoinem, ale vlastně Ethereum má svoje řešení, jako ty druhé vrstvy, ale má jich několik. Sleduješ to nějak? Jako, já vlastně už Ethereum teďka tolik moc nesleduju, ale fungují ty druhé vrstvy nad Ethereum a jsou používané, nebo která je třeba nejpoužívanější, máš o tom nějaký přehled? Se přiznám, že v současné době moc nesleduju, takže budeš mít možná jako podobný přehled asi jako já. Hmm. Já bych totiž řekl, že tam právě jako není žádná dominantní typu, tak myslím, ta druhá vrstva, tak jak je na Bitcoinu jednoznačně Lightning, tak tam si myslím, že si ty druhé vrstvy jako tak jakby konkurují, což nemusí být nutně špatně, může to být tak, že prostě některý budou fungovat líp a některý hůř a některé aplikace budou fungovat na té a jiný zase na nějaké jiné. Myslím si, že největší problém je, že navzájem nejsou moc kompatibilní. Takže ono teďka, že vznikají nějaké projekty na nějaké druhé vrstvě a funguje to dobře a rychle, ale strašně těžko vlastně tu likviditu přesuneš do nějakého jiného projektu, protože to musíš různě bridgeovat přes různé vlastně ty mosty, než to dostaneš někam jinam. Jo. To aspoň z toho, co jsem jako zaznamenal já. Ale pravda, že já to jako moc nepoužívám nebo v podstatě vůbec, takže já si o tom spíš tak čtu. Co se týče DeFi, jak jsme se bavili o tom DeFi Summer minulý rok, používáš z toho něco nebo testoval jsi tyhle ty služby? Co si o tom myslíš o DeFi? No, takhle. Pokud se bavíme o současném stavu, tak mě ten jako DeFi trh přijde jako už jako strašně přesycený a přijde mi, že ta jako skutečná jako utility tam zase jako není tak velká, že všechny tam ženy jako hlavně jako viděná, že od těch jako potenciálních jako vysokých zisků. Takže no, myslím si, takhle, obecně si myslím, že jako DeFi je vlastně zajímavá věc a jako má nějaký jako velký potenciál do budoucna, ale jako počkal bych si, až jako vyzraje. No já jsem o tom se teďka přemýšlel, takže kdyby Ethereum jednou, řekněme, byly světové peníze, a tak vlastně spousta těch DeFi služeb kdyby přestane dávat smysl kvůli tomu, že dneska si tam jdeš vlastně u těch půjček, si jdeš půjčit právě vlastně stablecoiny, čili vlastně dolary. Jo? Takže ty vlastně jako jdeš, zastavíš to Ethereum, ono ti to nasype ty dolary a ty jdeš utratit ty dolary. A teď si představme nějaký jako, chtěl jsem říct hyperbitcoinizovaný, ale tam by to úplně nefungovalo, takže hyperetherovaný svět, kde vlastně Ethereum je ta hlavní měna, tak jako spousta těch projektů vlastně v tom okamžiku postrádá smysl. Přemýšlel o tom správně, nebo jsem se někde sekl? Já jsem jako úplně nepřemýšlel, ale ano, jako v zásadě by k tomuhle. Že ty peníze přestanou, vlastně by to nebyla už jak kdyby komodita, kterou potřebuješ zastavovat, jsou to ty samotné peníze, jo? Takže vlastně a ty velký úroky a všechny ty věci, i když to zmluvil, že tam ti spekulanti jdou pro, tam jdou hlavně farmaři ty tokeny, že jo, který... Většina z nich samozřejmě, jo, ale to je právě to, na co jsem narážel, že těch projektů už je tam teď kontrolik, ten trh je jako tak jako přesycený, že to riziko vůči jako tomu potenciálnímu zisku je jako momentálně jako neadekvátní, což ještě před rokem vypadalo trošku jinak. No a další věc je, co se stalo, že před 2 lety, že s MakerDAO může vlastně přijít nějaký bear market nebo vlastně jenom vlastně flash crash, jo, který vlastně způsobí to, že jako zlikviduje, že všechny ten kolaterál v těch projektech a najednou jako si v podstatě jako nevezme na tom jako nikdo nic. No. Mm-hmm. NFTčka, moje oblíbený téma v poslední době. Ty o nich píšeš i do Forbesu. Mě zajímá, vnímáš to teďka jako nějakou bublinu? Takhle, já myslím, že to má jako několik rovin. Jako u mě jsou NFTčka takový guilty pleasure už vlastně od dob těch úplně prvních pokusů ještě právě na RC. Dokonce ještě dál. Vlastně první NFT, se kterým jsem se setkal, tak byly tokenizované karty, že na mobilní hře jako Spell of Genesis, což je taková, není to nějak extra zábavná hra, že takový jako fantasy biliard, bych řekl, kde šlo kupovat
tokenizované karty, že, a pak je vyměňovat kosenýma hráčům a prodávat a dále. A ty byly postavený v podstatě právě že, na jednom jako sidechainu, bitcoinovým tehdy. A vlastně od té doby, že mě ten jako fenomén tak nějak jako zaujal a chvilku jsem jako držel právě jako dvě CryptoKitty, kterých jsem se pak jako zbavil, byl jsem rád, že jako na nějakém jako break-even, že se na tom nic jako neprodělal. A neprodal bys dneska mimochodem ty CryptoKitty s nějakým ziskem, nebo jak se to teďka pohybuje? Asi jo, jako když byl, tak já vím, že když jsem psal na někdy v únoru o tom, že se ten trh jako zahřívá, že, tak tam byly docela zajímavý nárůsty, nicméně potom ten projekt tě úplně zapadl, že ta nejmladší generace, že, těch adopterů, tak v podstatě, že ten projekt jako nezná, pro ně už je to nějaká jako zaprášená historie. A nejsou ti kryptopunkové? Vlastně jediný z téhletý doby, co se chytlo, že, tak byly CryptoPunks, který. No a ti jsou starší než CryptoKitties? Ono je to stejný rok, že? Přesně ty měsíce teď jako z hlavy nedám, ale já beru, že jsou jako podobně starý. A jak si vysvětluješ to, že já mám pocit totiž, že CryptoPunkové teď určitě jako mají větší hype, ale tenkrát, já si to pamatuju, 2017, CryptoKitties prostě a všichni to stahovali, množili různě, že o tom, oni různě se dali nějak jako křížit ty kočky a některý stáli třeba 600 Etherů, což bylo už taky šílený, ale čím si vysvětluješ to, že ti CryptoPunkové mají jako takovej hype oproti těm CryptoKitties, o kterých jsem pořádně nic jako nečetl v tomhletom cyklu? Já si myslím, že je fakt, že teď jsou jako jiný. Jako další z těch NFT hry, že, který zažívají podobný hype, že, typicky že, třeba jako Axie Infinity, což jako, jsou založený na hodně jako podobném principu. Já si myslím, že ty CryptoPunks a vůbec, že, ta celá jako nová skupina že, těch jako uměleckých děl, že, tokenizovaných, tak je taková jako zase s nás uchopitelná, že, než třeba speciálně u těch CryptoKitties jako člověk musel používat že, nějaký jako jejich jako tržiště. Musel umět už jako nějak docela jako pokročila pracovat jako s Metamaskem a tak, což tady si myslím, je to jednodušší no, o něco. Mm-hmm. Myslíš třeba ty Axie Infinity jsou jako obecně jako jednodušší, jo? No, teď jsem spíš narážel na ty CryptoPunka, CryptoPunky. No, na to vůbec, čo, na to generativní, generovaný čo, umění a na ty no, vůbec, čo, na ty tokenizované obrázky. A vlastně všechno, co se dá dneska koupit, čo, třeba na OpenSea, tak je. No, tomu jsem tam říkám degenerativní umění. Ne? Ale jo, tak oni se ostatně, čo, to je, oni se k tomu dokonce hlásej. Jako tam je. A tam jsou různý, že jo, opice, tučňáci, sbírka kamenů. Já jsem teďka na Chaincampu ukazoval, že existují i neviditelné kameny, jo, že tam je v podstatě jenom jako bílej JPEG, tam nic jako není. Mě zajímá spíš, říkáš, že to tvoje guilty pleasure, úplně tomu rozumím, mám to hodně podobně. Teď vznikl třeba ten projekt Loot, že, kde jsou už jenom ty slova. Jasně. Jak bys to popsal, ten projekt Loot? No, v podstatě takhle, že? Je to takový zajímavý experiment. V podstatě, že ten autor, že, což je jako spoluzakladatel jako sociální sítě Vine, že, kterou nevím, jestli dneska bude ještě někdo znát, jako Dominik Hoffman, se začal učit Solidity, že, před nevím, jak dlouhou dobou, to může být jak rok, dva, na zpátek, a začal jako dělat nějaký jako funny smart kontrakty, že, a ten jeden spočíval tom, že umožňoval že těm uživatelům vygenerovat určitý počet z těch herních předmětů, nebo v úzovkách jako herních předmětů, ovšem jako do hry, že, která ještě neexistuje a kterou teprve jako musí vyrobit komunita. A s těma jako tokenama, které představují v podstatě jenom textový popisek, že, jo, šlo jako o batohy že, s nějakým virtuálním vybavením, tak se začalo jako čelo obchodovat právě na OpenSea a začalo vznikat jako spoustu projektů, které začaly kopírovat, že to je jako nejjednodušší
NTF zatím jako Evrašu, co bylo. Nicméně myslím si, že mně se to líbí z pohledu, jak tomu právě jako ten Hofmann přistupuje a to je, že jako zkouší posouvat ty hranice někam, kam to ještě ostatní lidi nenapadlo, že ostatně jeho poslední projekt je to blockchainový Tamagotchi, který v podstatě, že je jednoduchý smart kontrakt, kdy vlastně ty posíláš jako gas jako na ten kontrakt a podle toho asi se zvolíš, jestli já nevím, že to na goči pohladíš, nebo nakrmíš, jo, tak se mu podaří dobře a když se mu dlouho nevěnuješ, jo, tak umírá. Tak je to věc, jako na který jako nikdo nějak nevydělává, jo, kromě teda té sítě, to, že se jako pálej jako další a další etery. Ale je to jako zajímavý projekt, o kterém směr, že o kterém jako nikdo nikoho zatím ještě jako nenapadlo uvažovat. No, tak jako takhle. No, je to takovej přehled, jako řekněme, zajímavých, obskurních, řekl bych, jako hodně bizarních nápadů. Ale zajímá mě z tvýho pohledu, jako bavíme se tady jenom o nějakým přechodným hypeu, nebo tam je třeba za tebe něco v té technologii, co skutečně jako setrvá? Něco, dá se to na něco použít, protože často se mluví o tom, že to nemusí být jenom tyhle ty obrázky, ale můžou to být lístky, to lístky do... Takhle, že jo, NFTčka samozřejmě mají, jo, obecně ten problém je, že tě jako nějakou hash můžeš přiřadit k čemukoliv, ale že tím neuděláš jako unikátní tu věc, ale jenom, že tenhle ten token. Ten prolink, no. Jako dneska, co je zajímavé, že s tím, že to na ten hype jako přilákal, že jako k těm NFTčkům, kam jako zájem průmyslu, že jako dneska se v tom točí obrovský peníze. Ostatně jako hned několik startupů, že jako vybralo fakt jako z částky z tam milionů jako dolarů, že na, ať už jako jde jako Deeper Labs nebo autory jako Sorare a tak. Takže... Zajímá mě, jak se na to díváš ty. Je to věc, která jako proniká jako do toho mainstreamu ještě jako jinak. To, že je tady jako nějaká jako bublina jako s těma NTF jako sběratelskýma předmětama je jedna věc, ale to, že tady vzniká jako nějaká jako nová industrie, která jako zůstane pravděpodobně, nebo zůstane, že i potom, i pokud přijde nějaký jako velký bear market a nějaký jako splasnutí té bubliny, tak je věc další. No. A jestli se jako tokenizace věcí... Já si myslím, že třeba u těch jako sběratelských karet je to docela jako zajímavý způsob, jak... spoustu že jako těch klasických trading card her, že, který jako existují v papírové podobě a měli jako svůj nějaký jako digitální obraz, tak neumožňovali nějak jako rozumným způsobem převíc že, tu zkušenost z toho papíru že, do toho digitálního světa. A spíš to bylo vždycky jenom takový jako demo na vyzkoušení si těch mechanik, tak najednou to s pomocí tohohle jde. A myslím si, že to je asi jako jeden třeba jako inteligentní use case, jak ty NFTčka jako do budoucna používat. No, já jsem zvědavý, jestli po nějakým jako výrazným bear marketu z toho jako skutečně něco zbyde. Řešíme tak, to tady konec konců tak často. Typicky, že když se podívám třeba na ty CryptoPunky, nebo na ty CryptoKitties, tak jako taky přežili ten bear market, byť teda jako ty tokeny byly brutálně pod vodou už jeden čas. No, ale... Jasně, přežili, ale vracíme se jenom kdyby k tomu, že se nějak jako vrátila jim zhruba cena u těch CryptoKitties, možná některým ne, některým asi jo. A jako já se spíš bavím, jestli fakt kolem toho vznikne nebo může vzniknout nějaký jako celý industry, jo? Protože teď se mluví o tom, že by mohlo vzniknout jako gaming typu jako áčkových titulů, myslím her jako počítačových. A mohl by tam být nějaký NFT market těch předmětů. To mě zajímá, víš, jestli to skutečně jako by mohlo fungovat. A spíš si myslím, že ne. Ale jako třeba se mýlím. Já bych jako naopak řekl, že tady pokud jako něco, tak jako tohle je ta cesta.
No a pak moc jako nevěřím, Myslíš gaming jako? Gaming, no. No pak moc jako nevěřím, že o tomu tokenizovanému umění. To si myslím, že z toho se ukáže, že to byla jako fakt slepá větev. Jako bublina. Něco jiného jsou ty sběratelské předměty že, z těch začátků, což jsou třeba právě ty kryptopunkové, že, plus některé ty jako, i tyhle ty generativní věci že, z té pozdější fáze, ale a jasně, no, jako... Víš, jako já to moc nevidím, a o tom by se určitě dalo víc jako celovečerní debata mimochodem o těch NFTčkách, ale moc to nevidím ani v tom gamingu, protože mám pocit hlavně i z toho, že herní vývojáři málo kdy se jim povede udělat vlastně jako funkční ekonomiku ve hře, aby to jako nějak dlouhodobě fungovalo, víš, že často to nastaví jako špatně, nebo tam někde se objeví nějaká inflace někde. Jako jednu dobu si pamatuju, že vlastně ty peníze z World of Warcraft měly v některých zemích daleko větší cenu než místní měna a bylo to i stabilnější. Vlastně, ale vlastně nebyl na to potřeba blockchain, jo? Jako tady je jasně, že určitě, to je jako riziko jakýhokoliv centralizovaného systému. Nicméně tady je právě třeba zajímavý to, že ten token jako vlastníš, i když by ta hra třeba zkrachovala, že a pak je tam jako příležitost pro někoho dalšího, že na tom vybudovat nebo zatím jako něco jiného. Ostatně i třeba kolem toho lootu, že a těch jako dalších projektů, které ho začaly kopírovat, tak se už jako začaly vytvářet jako komunity, případně ostatně kolem těch zdegenerovaných opic, že taky, že, který jako schromažďují ty uživatelé. A teď je otázka, jako jsou to jenom jako nějaký money grabby, že, nebo jako z toho bude něco víc. Ale ten jako potenciál tam je. No. Takže já si moc nedokážu představit, že dobře, tak nějaká hra, mám nějaký ty NFTčka, teď ta hra skončí. Minimálně jako kde si myslím, že to může jako fakt krásně fungovat, tak jsou ty jako sběratelské herní karty, že, typické věci, že, jako Magic the Gathering, jo. Který teda shodou okolností ještě tokenizovaný, není jako jeden z mála. No, často tady vedeme o tom tady diskuzi i s chatem, že tady je spousta třeba sběratelů a mají ten vztah spíš právě jako kdyby té fyzické věci, víš, že mají, že to mají na té poličce a že mají ty karty v ruce a že přece jenom tohleto u toho digitálního předmětu prostě není. A teď je otázka, ale... Jenom, že to mohla se vytiskat řeči, ale se podíváme, že ona už docela dlouhou historii, že Massive Online Multiplayer her, tak tam se ukazuje, že naopak jako jsou lidi dneska už jako naprosto běžně schopní utrácet jako velké částky jako za virtuální předměty, že? A dokonce i s tím rizikem, že ta hra je jednoho dne, ta firma se rozhodne, že vypne servery, to, že si to nevyplatí. A... Tomu v celku i rozumím, a že třeba prostě mají tam nějaký předmět nebo si koupí nějaký drahý skin, který je hrozně vzácný, OK. Ale nedokáže si úplně moc představit, že by ta hra teda skončila a mně zůstal ten token, který by si zachoval nějakou cenu na nějakým trhu a já bych musel doufat, že buď tu hru teda někdo převezme a nějaký jako reinkarnuje nebo udělá nějaký druhý díl. Přijde mi to jako konceptem vlastně jako strašně složitý. Jo. Třeba se toho dočkáme, ale jako moc bych si na to jako netypl. Nebo víš, že mi zbydou meče z Diabla a jako moc s něma nic moc jako ve StarCraftu neudělám. Jasně. Jo, tak je to trošku jako extrémní případ, ale uvidíme, no. Když se budeme bavit ještě o jako Ethereum, obecně o těch smart chainech, je to třeba tak, vnímáš to tak, že, nebo já ti řeknu, jak to vnímám já. Bitcoin je tady jako nějaký teďka primárně asi jako pro spoustu lidí investice, udržitel hodnoty, částečně teda dneska i v nějaké betě přes Lightning Network velmi dobrá platební metoda, hlavně v El Salvadoru. Zatímco u těch smart chainů je poměrně velká konkurence. Kromě Etherea, který vlastně se teprve chystá na svůj přechod, tak tu právě máme tu Cardano, Polkadot, Solanu a já nevím, co všechno. Jak tenhle ten souboj vnímáš? Konkurují si ty projekty navzájem? Tak konkurují se určitě. Já si myslím, že zatím teda žádný z nich ještě nekonkuruje Etheru. A to z jednoduchého důvodu, že je to taková ta klasická jako trinity, že celý ten jako blockchain je vždycky o tom vyvážit jako tři věci, že? Škálovatelnost, bezpečnost, decentralizace. Že? Vždycky, když někde přidáš, tak musíš jen ubrat. A speciálně tyhle ty projekty založené, že na těch rychlých transakcích, tak hodně ubírají, že na
té decentralizace a dost často i na té bezpečnosti. Ostatně, že ten nedávnej shutdown té Solany, že je krásnou jako demonstrací tohoto. Což v tomu jako Etheru zatím nikdo nekonkuruje. Jiná věc je, že a to je právě i důvod, proč jako musí že to Ethereum 2 jako naskočit a nahradit že tu jedničku. Je, pokud k tomu nedojde, že, tak teda ty projekty by ho časem teoreticky jako mohli převálcovat, ale myslím si, že to je jako fakt jako dlouhý horizont, že, jako let, než by k tomu došlo. Mně přijde zajímavý, já nevím, jestli sleduješ Udyho Weidheimera na Twitteru, takovej jako známý účet napůl takového trola a napůl, teď bych řekl, že velkého kritika kdyby toxických maximalistů, i když on je tak trošku maximalista taky, takže znáš ten účet na Twitteru? Ne. Udy právě říká, že si vlastně dokáže představit tu budoucnost, kdy vedle Bitcoinu, což by mohl být uložitel hodnoty lomeno peníze, by klidně jako vlastně existovaly tyhle ty projekty, které vlastně můžou být klidně do jisté míry centralizovaný, ale neměli by to jako skrývat, ať vlastně na nich jako fungují věci jako NFTčka, že to vlastně jako nějakou jako extrémní ani decentralizace nepotřebuje. Co si o tom jasně, myslíš? Jasně, jako nepotřebuje, ale pak otázka jako jestli vůbec potřebujeme takovýhle blockchain, nebo jako proč tomu říkám blockchain, čistě to není firma, že, která má nějakou distribuovanou databázi, že, jako kde v tohle provozuje klidně i všeho na nějakém ledgeru teoreticky, třeba že, na Hyperledgeru, že, ale už to není vlastně public blockchain, že, nebo není důvod, proč by se tak mělo tvářit. Obecně ten souboj altcoiny versus maximalismus, jak to vnímáš? Ty jsi řekl, že se necítíš být maximalistou, nicméně myslím si, že jsi říkal, že jako většinu toho, co držíš, máš dneska v Bitcoinu. Jasně, no. Něco jsou pozůstatky některých těch jako ICOček, že, který ještě jako běžejí, nicméně, že ta cena že, jako není jako zajímavá, jako na to se toho zbavit. A nějaký jako dust z těch prodaných etherů, že, ale taky jako nic co by jako dávalo moc smysl. Takže jo. Nechal jsem se Bitcoin, že ho považuji jako za nejlepší dlouhodobý úložiště hodnoty. A to je jako za cenu, že jako krátkodobě, nebo v nějakém horizontu třeba 2-3 let, že, tak může, jak jsem říkal, třeba že ta cena, že to Etheru, jako růst vůči tomu Bitcoinu, prostě rychlejc. A tak nějak ideologicky se teda, jako nevnímáš se jako Bitcoinový maximalista? To přijde strašně omezující. Jasně, že jako kdybych si měl vybrat jednu kryptoměnu, že jako sadím jako na Bitcoin, ale jako proč se omezovat, že jako na jeden, zvlášť jako na věc, která vlastně jako má svoje limity, má je ovšem jako z dobrýho důvodu. Když si myslím, že to ostatní se dám přesunout právě někam jinam, jako je to Ethereum. OK, takže takovej, řekněme, nechci říkat to škaredý slovo, takže řekněme altcoin minimalismus. Přesně tak. Dobře. Byla doba, kdy jsem teda držel ještě jako velké množství jako Litecoinu, který vlastně svého času byl zajímavý právě na ty platby, na té první vrstvě. Protože byly jako, tehdy ještě jako nebyl Lightning Network, že oni byly, platby byly vlastně levný, rychlý. A navíc teda předtím, než přišel ten jeho hype v roce 2017, tak to byl de facto stablecoin, protože se jeho cena držela mezi 2,5 a 3 dolarma. Vždycky jako vyskočila, spadla zpátky. Takhle to bylo asi jako skoro rok, což takže bylo jako zajímavé i na jako nějaký jako transfer mezi burzama a držení. No, to já si s Litecoinem mám taky takový speciální vztah, protože to byla v tom roce 17 měna, kde já jsem chtěl jít all in původně. A zajímavý, že jsem se dočetl vlastně o Litecoinu ve článku, myslím, Martina Šípa, který svýho času působil v Paralelní polis. A on měl článek na volné noze. Vlastně, to byl asi nejlepší článek o kryptoměnách tehdejší. Jo, a ten já jsem objevil a to byl jako asi moje vstupenka do kryptoměn, protože tam toho vysvětlil v jednom článku strašně moc, včetně třeba, tam jsem poprvé viděl a do dneška to používám na přednáškách, vlastně ty bubliny, jak historicky byly a jak se zmenšují, jak už dneska nejsou vidět. To jsem vlastně
tak trošku ukradl Martinovi tady z toho článku. Jednou jo, se mu za to budu... exponenciální růst. No, jednou se mu za to budu muset omluvit, ale spousta lidí to právě jako nevidí, že takhle to bylo. Ale Litecoin taky nějaký dotečka mám a taky mám takový, jako mám pocit, že to takový ten malej brácha Bitcoinu, který možná jednou jako nebude potřeba. Ty ses ho zbavil teda? Nedržíš žádnej Litecoin? Asi si myslím, že to je taky víceméně dost, nebo takhle, že dost v hodnotách nějakých třeba desítek dolarů, ale prakticky jo, že tehdy to byly nějaký stovky Litecoinů, že který... No, jasně, vzhledem k tomu, že se kupoval mezi... Já jsem se zbavil v tom paradoxně teda vlastně až ke konci, že toho bear marketu, že kdy ta cena klesla někam jako ke 30 dolarům, že já jsem tu nákupku měl teda... Možná, že byl problém právě v tom, že jsem měl ještě jako výrazně níž a říkal jsem si, tak to může jít úplně do háje, že? Tak to celý namprů a pak samozřejmě on to klesalo už jenom chvilku a pak to začalo se růst a tak jsem si řekl, že do toho znova nepůjdu. No já jsem si, když jsem si o něm četl tady v tom článku, tenkrát na volné noze, tak v té době jsem se podíval a stal už 50 dolarů a někteří prorokové tenkrát říkali, jako třeba Karel Filner, že bude stát do konce roku 100 a měl pravdu. On stál do konce roku asi 250, no. 250 a na některých burzách Knotem vzal třeba 400, jo. Prostě jo, tak to se vždycky stane, ale jako ten největší objem byl kolem 250. No. Dolarů, no. A jo, tak to si pamatuju, to bylo... To jsem bohužel, ano, taky jsem se nechal trošku tady zmanipulovat v tom, že jsem ho chtěl prodat. Část teda malou jsem jako přelal do Bitcoinu, ale bohužel jenom jako... nepatrnou a ten zbytek bohužel jsem pak... No, jako buď v klidu, já jsem to prohodlo... Nerealizovaný zisk jako přišel. Prohodloval taky, ale kupoval jsem ho až na 90 dolarech, jo. Ale vlastně dneska, když se na to podívám, ani nevím, za kolik ho dneska máme, typu tak někde kolem 150 dolarů při aktuální ceně Bitcoinu, 140-150, takže vlastně jako pořád dobrý, no. Pokud se nedíváš na tu cenu vůči Bitcoinu, no, to je... Jo, to je horší, no. Smutnější. To mi vždycky předhazuje Pepa Tětek a já to nechci vidět, takže budu dělat, že ten graf neexistuje. Okrem teda Pepa Tětek taky býval jako velký zastánce Litecoinu a je zajímavý, jak vlastně se vyvinul, že obecně, že jo. Zastánce, silnýho zastánce, že Altcoinu, že jako naprostý maximalistu. Že. Jo. Carnivore maximalista. Já asi, Karle, poděkuju. Máme tady otázky od diváků, takže pojďme na ně. Ta nejvylajkovanější, zajímavá, to něco tady takového dlouho nebylo. Neboj se. Může být Bitcoin tajný projekt americké vlády? Jako ano, narazil jsem na tuto konspirační teorii, ale myslím si, že spíš ne. A obecně jsem dost skeptický vůči takovým těm extrémním teoriím. No já už jsem taky četl, že to vlastně jako vynález NSA s tím, že vlastně se potřebujou někam ulít z toho krachujícího finančního systému, takže všichni ti židozednáři teďka vlastně stvořili ten Bitcoin a teď nás hlupáky do něho ženou. Tam oni by museli vidět strašně moc jako dopředu. Já si myslím, že ani NSA, že jako je to jako v šachách, vidíš, jako maximálně ty dva tahy, jako nevidí, nemohl jako tušit, kam se to vyvine. Mysleli by, jak v těch manipulacích víš, často se používá, potřebuješ aspoň část nějaké pravdy, abys na to mohl vystavit konspirační teorii, že vlastně SH256, ten algoritmus je, myslím, jako z NSA, že to je vynález. Jo, takhle, jasně, že tak ono, většina že těch šifrovacích jako mechanismů, jako, ostatně, že Amerika měla dlouho jako zákaz jako vývozu, že jako těch šifer, no vlastně nevím ani, jak to tam jako dneska. Ale je to taky jako pořád jako živý téma, takže většina těch šifr, co vznikly jako na území jako Spojených států, tak nějak jako prošla nejdřív tímhletím jako government jako režimem. Petroj se ptá, use case pro držení kapitálu ve stablecoinu jsou platformy, které dávají 8 až 12% APY na USDC nebo USDT. Za mě fajn. Zajímal by mě váš názor, vás obou, díky. A Karle, za tebe, tyhle ty projekty, kde můžeš stablecoin nebo jiný projekt, nebo jiný mince zhodnocovat tím, že tam máš uložený, dostáváš nějaký úrok? Jasně, že, tak to je jako s tím, že jsme narazili, že na to DeFi, že jsou to jako legitimní věci. Já si myslím, pro mě ten risk tam je jako neuměrný vůči tomu, co za to dostávám, byť že ty procenta jsou jako relativně velký, když to srovnám jako s tradičníma financema.
když už bych takhle jako chtěl nějak jako zhodnocovat to krypto, tak dám spíš na nějakou centralizovanou burzu, která umožňuje margin a tam ty úroky jsou teď taky docela zajímavý. Teďkon. Nicméně v dlouhodobě se tomu spíš vyhýbám. Mám to podobně, no, prostě bohužel, nebo jako not your keys, not your coins, no, je to celku jednoduchý. Ale jako může to být, já nevím, pro nějak, když se tady Petroj ptá i mě, pro nějakou malou část kapitálu možná. Jo, jo, určitě, určitě je to, platí to jako o každý rizikový investici, jako když že mám jako risk management a je to maximálně třeba do 5% toho celkového kapitálu, tak jako proč ne, že jsou to nějaký jako play money, buď jako přinesu nějaký zajímavý zisk, nebo o ně přijdu, ale jako rozhodně, že bych vzal všechny bitcoiny a poslal je jako do kvíle projektu, to jako rozhodně ani omylem. Anonym se ptá, je nějak právně napadnutelné, když média píší nepravdy o nějakém tématu, ať už kryptoměny či jiné odvětví, obzvlášť u jinak důvěryhodných médií, to je smutné. No, právně napadnutelný. Otázka, že jako když se jedná o jako decentralizovaný projekt, že kdo tam bude ten žalobce? Jinak jasně jako napadnout, pokud jo, média píšou nepravdu o čemkoliv, že, tak se to dá jako napadnout aspoň teda u demokraticky fungující států. Konec konců některé celebrity toho docela hojně využívají, když se zveřejní nějaké jako choulostivé informace nebo fotky. Ale jako bývá to hlavně jako běh na dlouhou trať, bych řekl. Jsme u těch celebrit, tak teď se vrátila jako ta moda z konce toho roku 2017, kdy jako různý celebrity, který se chtějí, už většinou jsou takový ty zacházející hvězdy, který se chtějí jako zviditelnit, tak se přihlásit k tomu, že adoptovali, že teď jako používají Bitcoin, prostě hodně, že Ethereum. Můžeš jmenovat, koho myslíš? Já tady mám nejradši Marka Cubana. Jasně, to je taková padlá investiční hvězda, bych řekl, nebo jako už nemá ten hype, co mýval, když seděl v Shark Tanku třeba. Je přijde, že hrozně jako naskočil na ty největší blbosti, co v tom... Co v tom no právě, prostě... právě, že to je jako ta nešťastná věc. No. Teď jsem jako narážel na jednu zpěvačku, ale jako nechci dělat úplně reklamu. Jo, dobře. Asi. A přemýšlím. No, vím, že třeba některé hvězdy, i jako ty, které mají ten obrovský dosah třeba na Instagramu, což jsou jako, nevím, milionové účty, že jo. Tak já klidně zmíním ještě Kim Kardashian, která podle mě ani neví, co tam jako sdílí, ale v rámci nějakého storička sdílela Ethereum Max, což je nějaký, že jo, prapodivný projekt, o kterém jsme nikdy neslyšeli. Ale víš, mám pocit, že v tom roce 17-18 hodně, jak kdyby z těch investorů byl hodně vidět Mike Novogratz, který jel vše možný ty jako ICOčka a tak. A teď mám... a pak samozřejmě rest in peace, jako John McAfee, jo, který jasně, šiloval, že jo, to je právě jako různý hodně jako ICO projekty a jako podílel se jako na vyloženě, že jo, jako na tom pump and dumpu. To nebylo úplně moc. Pak je jako přiznal, že jo, což bylo aspoň jako fairový, že jo, dotečně, ale... Jasně, no, tak se mu to stalo možná trochu osudným, vzhledem k tomu, jak skončil, no. No, já jsem chtěl ještě zmínit toho Marka Cubana, že mám právě jako pocit, že jako... Možná si úplně nemyslím, že by na to naskočil kvůli tomu, že by sám sebe chtěl nějak jako marketovat, možná částečně taky, ale u toho Cubana mám jako pocit, že na něm fakt jako vidíš to nadšení ze všech těch věcí, hlavně teda jako primárně na Ethereum, ale mám pocit, že u některých věcí se vzhlídnul úplně jako v nesmyslných konceptech, jo, třeba že naskočil na všechny ty NFT sběratelské kousky, ale to třeba i Gary V, mně přijde jako, že vlastně je tak jako trošku, jako, že jsou všichni teďka hrozně nadšení tady z toho NFT hypeu, já se obávám, že to bude jako crash hrozně. Záleží na tom, jako, co od toho čeká, pokud je to pro ně jako nějaký jako krátkodobý spekulativní asset, tak je to teď jako super, protože to přináší jako velký, nebo může přinášet velký zisky, ona otázka, kdyby jsme se jako podívali hlouběji do těch statistik, tak třeba jako zjistíme, že to, co skutečně jako generuje, že ty pohádkový
to pohádkový zhodnocení, že také jako pár projektů a pod tím je, jsou jako miliony že, tokenů, že, který zaplatí těm autorům, že oni to mintnutí, takže je to to ono, což bych, na to bych se docela vsadil já. Takovej ten long tail jako přístup vlastně, Paretovo pravidlo, že těch 10% bude generovat 90% jo. té likvidity tam, no, v tom to si myslím taky, no, že by mě zajímalo jako ještě, já to moc nestuduju, protože na to nemám asi úplně čas, nebo mě to nepřijde tak zajímavý, ale určitě budou zajímavý z ty komunity, jako třeba těch tvůrců, kteří se tam budou jako snažit prosadit, protože si myslím, že prostě když něco udělají, že si to v podstatě jako nikdo nekoupí, jo, nebo to budou úplně nějaký jako, jako tak jak říkáš, prach, no. Ale nevím, nevím, to zase jako bych se musel do těch komunit dostat a to se mi úplně nechce. Štosuj.cz, Luboš se tady ptá, myslíte si, že veřejnost postupně začíná vnímat Bitcoin jako dlouhodobou investici? Co by pomohlo v šíření této myšlenky a obecně adopci Bitcoinu? Hejda, jsou dvě otázky v jedný. Co se týče té dlouhodobé investice, tam si myslím, že asi jo, byť teda jako ta skutečně široká veřejnost vnímá kryptoměny a jako Bitcoin, že jako ten symbol, že jako pořád jako hlavně nějakou jako vysoce rizikovou záležitost, což si myslím, že zrovna aspoň toho Bitcoinu už úplně neplatí. Co by pomohlo širší adopci? No, já myslím, podle mě je to jako proces, který by měl být se nechat jako volně, že jako bych nechtěl nikomu jako vnucovat soukromý peníze, protože jsou byť, myslím, že třeba v určitém ohledu můžou být lepší, že, než ty fiat měny, tak jako není to věc, kterou bych chtěl někomu vnucovat, to se mi nějak jako ideologicky příčí. A myslím si, že jako dneska prakticky každý už jako měl šanci se jako dozvědět jako Bitcoinu, že jako těch, bys třeba, když se podíváme u nás, že těch materiálů, že pro ty jako nejmladší adoptery, že jako je vlastně tolik, že prakticky by se tím člověk jako mohl přebírat vidlema. Takže teď je to jako na těch lidech, no, jako nechci, aby se působila, že ta kryptokomunita jako nějaká jako sekta, která se zvoní, že jako. Tohle se promění. Přijměte vlastně Bitcoin, že jako svého spasitele, že to je. To se proměnilo extrémně, protože jak jsme zmiňovali ten článek Martina Šípa, tak to bylo v roce 17 jako vlastně jedna z mála věcí, které jako vlastně dávaly smysl. Pokud nechtěl číst o cenovém vývoji jako na novinkách, že se to zase propadlo. Ale vlastně nějaký přehledný jeden článek najít v češtině byl tenkrát tady tenhle ten. A moci, jako, samozřejmě jako tu službu dělala tenkrát z velké části jako paralelní polis, kde se o tom jako mluvilo hodně. Ale že jo, to máš prostě, vždycky to byl jeden dům v Holešovicích, kde prostě s omezenou kapacitou a tak dále. Ale dneska si myslím, že ta situace je jako extrémně jiná, co se týče jako možností toho, co můžeš sledovat, číst, poslouchat, vlastně tě to spíš zahltí, no, takže, ale to je dobře. Jo, ostatně v tomhle myslím, že odvádíte i jako český youtubeři jako docela dobrou práci. Děkujem. Jo, speciálně teda, to já máte, co vím, byť teda, jsou to věci, které já třeba jako osobně jako primárně nesleduju, protože Tak ty se ní od nás nic moc nového nedozvíš. občas máte zajímavý hosty, jo? To se musí jako nechat. Že... OK. Petroid se ptá, z hlediska křivky adopce nových technologií dává supercyklus Dana Helda smysl, nebo zkrácení cyklu. Lidi očekávají čtyřletý cyklus. Bitcoin se ale většinou majoritou neřídí. Nevím, jestli znáš ten... vlastně pohled Dana Helda, ten jeho supercyklus, že on si myslí, že už nebudou velký korekce, i když teď jsme viděli přes léto 55%, takže... Na druhou stranu, že 55% je pořád nic, i když to srovnáš s tím 2017, kde byly teď nevím, jestli 3 nebo 4 korekce, které byly podobně velký, 40-50%. Mm-hmm. A bralo se to pořád ještě jenom jako... Jako korekce. Jako korekce, no. Ne jako crash. No, ona, já jsem, že jo, na tom cyklu 2017 jsou korekce 30-40%, a jich tam několik, ale my jsme vlastně teďka zažili jako 55% a to je právě, ale OK, když se budeme bavit o nějakých jako cyklech, já jsem celku fanouškem té teorie toho čtyřletého cyklu, který je dle mýho názoru stimulovaný vlastně jako půlením. Nebo, Bingham, jasně. No. Sleduješ tam nějaký cykly, nebo nebudou cykly, nebo budou delší cykly, nebo budou kratší cykly?
Jako v tomhle tom se popravdě řečeno jako nejsem tak jako jistý, že tím jako zbytek té komunity, že jako když to vezmu jako z pohledu statistiky, tak jako těch data pointů jako máme zatím šíleně málo na to, aby jsme z nich mohli jako predikovat jako jakýkoliv jako inteligentní vývoj. Co se týče, popravdě řečeno, mě třeba překvapil, že i ten jako současný bull market, že byl tak jako masivní. Jsem čekal, že se to jako vrátí, že někam k těm 20 tisícům a pak to bude někde oscilovat mezi 20 a 30, že jo, ne, že to vyletí, že jako na, skoro jako na 60. No, takže asi takhle, no. No a tvůj pohled na ten aktuální, dostáváme se na závěr vlastně, nebo ne úplně na závěr, ale dostáváme se samozřejmě k oblíbenému tématu cena. A jsme ještě v bull marketu, nebo už začal bear market, nebo to prasklo, jak se na to díváš? No, tak určitě teď zažíváme jako nějaký jako kulov, nicméně zrada bear marketu obecně je v tom, že si většinou uvědomíme, že jsme v nich už, jako když už je jako de facto pozdě, že? Což bylo krásně vidět na tom roce 2018, kdy jako spousta lidí s radostí nastupovalo, že s tím, co říkalo, teď je to jako úžasná příležitost, že? Když se to jako vracelo, že? Na těch, nevím, kolik to bylo, zhruba jako 3/4 tý a ta hodnota, a pak se ukázalo, že vlastně jako už se jako žádný jako návrat nekoná. Na druhou stranu, že tehdy nebylo tolik volně přístupných jako on-chain dat, jako je dneska. Jako dneska, nevím, i třeba jenom jako obyčejný, že ty týdenní přehledy jako od Glassnode jako k tomuhle jako dávají jako perfektní jako službu těm držitelem tohoto Bitcoinu, a tam jako minimálně to vypadá, že jako nenastala ta fáze té kapitulace, že ty lidi, který jako ten Bitcoin jako držej v nějakém jako středně a dlouhodobém horizontu, tak jako nejeví jako žádnou snahu snahu jako prodávat, takže myslím si, že ten současný stav by musel trvat jako další dobu, aby to skutečně jako spustilo, že nějaký jako další bear market. Jiná věc je, že můžou přijít nějaké jako fundamentální zprávy, že, který víc najednou, že jako byla třeba teď ta Čína, že, která si myslím, že taky ještě není v té ceně úplně započítaná. Ale pokud nepřijdou, tak můžeme být pořád jako v bull marketu. No a teď třeba ta reakce na tu Čínu mě přišla spíš pozitivní, protože to zhodilo ty kryptoměny o pár tisíc a velice rychle se potom zase vrátili zpátky, i když dneska jsme zase na nějakých jako 42, ale víš, jakože Jasně, ale já si myslím, že tam právě jako jde o to, že ten trh jako úplně správně nevyhodnotil tu situaci. To je podobný jako u akciového trhu s tím posledním zasedáním Fedu, že jako to, ano, kdo ho sledoval, tak to bylo asi jako nejvíc sestřábí zasedání, že jako centrální banky, že ještě takhle jako mocní za posledních, já nevím, 17-20 let. A přesto to jako ten trh vyhodnotil, že vlastně jako pozitivní zpráva, protože zatím se vlastně bude tisknout, protože jako tam bylo, že několik těch červených vlajek, tak to jako všichni zatím jako odignorovali a myslím si, že to ještě nějaký čas jako potrvá, než to ten trh třeba, a pak najednou se budou všichni divit, že to jako jde dolů a že nikdo nechápe proč. Jo. Myslíš třeba, že by mohlo dojít k tomu, že v té Číně jsme do jisté míry zřejmě přišli o spoustu třeba jako retailových hráčů, že ti lidi prostě v podstatě teďka nebudou moc obchodovat. No, určitě takhle. Otázka je, kolik jako těch obyčejných Číňanů skutečně jako obchodovalo. Ale myslím, že se to hlavně netýká jenom těch retailových hráčů. Tam bylo hodně jako OTC obchodů. Ostatně, že ten crackdown, který probíhal paralelně s vlastně zátahem na minery, že vlastně běží do teďka, tak se hodně týkal, že těch jako OTC disků. Nicméně ten crackdown tam probíhá. Jenom bych to ještě dopověděl, že Čína je země s kontrolovaným kapitálovým tokem, velmi přísně, že? A oni měli obrovský problém s tím, že jim ze země jako mizel kapitál skrz kryptoměny, že jako tohle jako definitivní stopka ze jejich strany, že? A tam se to jako může projevit. Ale ten crackdown v té Číně probíhá vlastně každý rok, nebo dva, tři roky se to nějak jako táhne. Máš pocit, že tohle je definitivní tečka, nebo může přijít ještě tečka po tečce a další tečka? Já jsem takhle, že minimálně, že jako tohle je plošný zákaz, tam to byly vždycky jako dílčí a zaměřovalo se jako na nějaký segment, a třeba v případě těch minerů, že to byla vyloženě
infrastrukturní záležitost, že Čína má problém, že s vlastní energetickou sítí, že, která je jako dost taková, jako speciálně v některých regionech, že, jako ne, nevyvážená, že jako často tam měly jako výpadky, že, kdy jako nemohly fungovat fabriky, protože jako někdo z těch odebíral provoz. Zrovna, že ty mineři jsou taková jako první věc, že, která za jejich pohledu je jako naprosto zbytečná, že, kterou jako odříznou jako, jako první. Mm-hmm. Takže tam si myslím, že jde spíš jako třeba jako tohleto. Jinak ten, co se týče těch čínských zákazů, mají historii někde od roku 2013, co vím. Mm-hmm. A já říkám, no, jako zaměřovali se vždycky jako na dílčí věci. Ostatně, že 2017, respektive 18, jako byly první zemí, která v podstatě odsunula, že legality, že ty ICOčka, což je cesta, mm-hmm. kterou teďkon jako hodně podobná, že tomu, co razí, že ten Gensler. Co byly v tom Fedu teďka pro tebe ty red flagy? Myslíš třeba to, že řekli, že v podstatě, že budou zvyšovat tu úrokovou sazbu, ale na druhou stranu neřekli kdy, to může být v průběhu příštího roku, nebo to být taky nemusí. Plus to oni jako naznačovali ten horizont a já si myslím, že to jako, říkali, že spíš jako dřív než později. Já si myslím, že jako je to otázka jako příštího roku. No. Mm-hmm. A ten tapering, to znamená utahování toho proudění kapitálu na odkup těch dluhopisů, vlastně jako řekněme, vlastně mám pocit, že to je jako nový výraz ten tapering, víš, jako, že to je v podstatě jako zmenšování quantitative easingu, dá se to tak říct? Určitě, no, já si myslím, že ten termín jako dlouho vymýšlel jako nějaký chytrý marketer pro to, aby jistě nespůsobil paniku, že na tom trhu. Tak jakože budeme jenom utahovat, že zatím jako nedáme stopku, ale jako ta politika je přesně jako opačná, než jaká byla jako do té doby a speciálně teda během covidu, že, kdy se ty kohoutky naopak jako jeli jako naplno. Teď někdo říkal, že tapering je vlastně nový zvyšování sazeb, že zvyšovat sazby to už je moc jako tvrdý nástroj, že teď už jako vlastně se jenom jako utahuje kvantitativní uvolňování. Jo, to je fakt, ten tapering je jako boží slovo, jak jsi říkal. No. Tady se Matuš ptá, a kdy začat shortovat akcie Western Union? Tak já myslím, že to je dobrá otázka. No. Pokud myslím, že ideální čas byl až před tím oznámením z té Kuby, ale já myslím, že na to je asi ještě dost času, no, jako ta... Hmm. Já co jsem tak slyšel, tak spousta cestovatelů si třeba jako Western Union chválí, protože často to byl jako jediný způsob, jak rychle dostat peníze do nějaké země, kde prostě fakt jako nefunguje ta finanční infrastruktura. A obvykle jako bohatýmu Evropanovi z té České pošty tam dostat peníze nebylo zase tak drahá věc, nebo tak drahá záležitost. Ale často taky kvůli tomu, že tíhletí cestovatelé posílají poměrně jako dost peněz a ten poplatek se jim v tom jako rozpadl, takže ho ani jako nereflektovali nějak jako hrozně. Ale nemáš pocit, že tím Lightning nebo Bitcoinem obecně vlastně bude časem jako úplně narušený tady ten remittance market, tady ten obchod, nebo celý ten trh s těma remittancema? Tak on už jako je dneska právě těma stablecoinama, že to je právě jeden z těch rizik. A co se týče toho Bitcoinu, to je otázka, no, jako musí být, pokud jako skutečně ta adopce, že bude plošná, speciálně teda v těch zemích jako třetího světa, kde zatím jako je vůbec problém, aby lidi jako všichni měli prostě chytrý telefon, tak si myslím, že to ještě jako hudba docela daleký budoucnosti. No. OK. Tomáš se ptá, jaká může být časem, třeba 10 let, cena Bitcoinu s Ethereum? Tady nevím, jestli myslí poměr, nebo myslí jednotlivý ceny těch aktiv. Asi bych si typl spíš, že myslí ty konkrétní ceny jako dolarově. Kolik bude stát Bitcoin za 10 let, Karle? Já vím, že když jsem před lety absolvoval nějaké mediální školení, tak nám jako říkali, že když se někdo zeptá jako na horizont, který je delší jak 3 roky, tak máme říkal, že jako to jako nikdo nedokáže zodpovědět, tak se bych se uchýlil podobné odpovědi, no, že to je jako příliš dlouhý horizont, jako nikdo neví, co bude za 10 let. Já se zeptám podobně, jako vlastně takhle, myslíš si, že to bude Bitcoin, neptám se na cenu, ale bude tady za 10 let?
Určitě. Já bych řekl, že za 10 let, jo. Jiná věc, se tady bude za 50, ale za 10 let určitě ano. Bude tady Ethereum za 10 let? Myslím si, že spíš jo. Spíš jo, nicméně Ethereum jako čeká teď několik jako zásadních jako transformačních milníků a uvidíme, jak dopadnou. Artemio se ptá, očekává, že bitcoinizace pohltí časem všechny hodnoty světa, mám na mysli reality, akciové trhy, zlato a tak dále. Nateče ten kapitál skutečně do bitcoinu? To si myslím, že jako spíš asi nenastane, že to je jako hodně extrémní scénář. Myslíš, teď se mimochodem hodně mluví o tom, řekněme, o té konkurenci bitcoinu a zlata. Mají se investoři do zlata, včetně mě, obávat nějakého jako znehodnocení na úkor právě jako bitcoinu, že by ty peníze ze zlata fakt jako tekly do bitcoinu? Já si myslím, že zlato je, že je to trošku jako generační konflikt, že zlato je vlastně aktivum, že spíš jako starší generací, že to je ten mladší, jako preferujou spíš ten Bitcoin. Nemám pocit, že by nějak jako výrazně proudili, že peníze ze zlatkom ta do Bitcoinu. Otázkou je, jestli kolik jako nových peněz jako bude jako dneska, jako nebo výhledově, že jako do toho zlata. Ale kdybych řekl, že ty aktiva se chovají jako jinak. I když se jako Bitcoinu jako často mluví jako korelujícím aktivu, že, tak jako na rozdíl od toho zlata, že, který fakt že jako nějak jako nekoreluje že, s těmi ostatníma, tak u toho Bitcoinu se to tak jako mění. Že. Chvilku jo, chvilku ne. Ostatně teď to bylo pěkně vidět. Že, když, jo, bylo no. Bohužel pro nás, kteří se stále snažíme sami sebe přesvědčit o tom, že to nekorelovaný jako aktivum, tak bohužel jako na tom akciovém trhu bylo vidět, že to poslalo dolů i Bitcoin. Jako, nemáš někdy pocit, že se Bitcoin vlastně chová jako taková technologická akcie? V jakém smyslu? Jo? Pokud jde jako o ten tu jako důvěru, že ten vývoj ceny v závislosti, že na těch na té momentální náladě trochu možná trošku, jo. Samozřejmě, že na rozdíl od té akcie, že jako nepřináší, že ty záruky, že jako není tam žádná dividenda, že jako nedá se spočítat, že nějaký jako poměr, že ceny vůči. Jasně. Ono zajímavé je, že když se podíváš na graf Bitcoinu, tak skutečně jako najdeš i okamžik, kdy třeba šel Bitcoin se zlatem a šly obě dvě tyhle ty aktiva proti akciovému trhu. A tak je to spíš jako většinou, že Bitcoin jde spíš s akciovým trhem a zlato skutečně si žije trošku jako vlastní život. Jakože tam žádná korelace moc jako není, když se podíváš na zlato. Určitě. Minimálně v tom dlouhodobém horizontu, když se podíváme na těch posledních 50 let. Že samozřejmě najdou se roky, že jako kdyby jsi vystřel v jiný ropě, tak tam tu korelaci jako nějakou najdeš, ale v tom celkovém horizontu jako ne. Karel se ptá, myslíš, že někdy uvidíme papírovej Bitcoin, to znamená bankovky, které nějaká společnost slíbí proměnit za Bitcoin? Bankovky krytý Bitcoin, to bych docela chtěl vidět, jak by to fungovalo, popravdě řečeno. Nicméně jako Bitcoin, že, jako fyzický mince, že, tady už byly, že, Casasils coin, že, klasický, že, plus různý takový ty sběratelský mince, který vydává třeba i paralelní polis dětské hackers kongresu. Anonym se ptá, co si myslíš o zázračných botech, které slibují velké zhodnocení? Používal jsi někdy nějakého trading bota? Velice jednoduchý právě na ten Bitfinex, že, co jsem si kdysi psal, nebo respektive ani ne úplně psal, že jsem ho kopíroval, že jako bota někoho jiného, že právě jako z české kryptokomunity. Obecně jako na zázrační boty moc nevěřím, že pokud se jako snaží někdo prodat jako bota s tím, že vám jako vydělá jako nějaký jako úžasný vlastně peníze. Tak no a fungoval ten tvůj, co jsi ho napsal sám, ten fungoval? Fungoval dokavač jsme byli v rámci trendu, že pak stačil jeden velký jako výkyv a
odmazal většinu zisku, že jako za půl roku, tak otázka, fungoval, nefungoval, to už jako na věc interpretace. Za mě nejlepší bot jsou ty DCA boty, které nakupují prostě jako dollar cost averaging. Přátelé, jeden takový no. bot napsal můj vlastně jeden z mých patronů, Michal Straka, najdete ho na dcabot.online a vlastně si můžete nastavit, aby vám pravidelně nakupoval pomalý příkupy na burze. A ten neobchoduje, ten v podstatě jenom nakupuje, on nic neprodává. Což mi připomnělo, že jsi se zaregistroval, že jo, teďkon, jako ta média má, že to kauzu s tím německým křečkem, že jo, co má jako upravenou klec, že jo, která, kde jako nevím, jestli to jako snímá kamera podle toho, kdy má jako kolečko, jo, kterým je jako nějaká jako nabídka kryptoměn, že si vybere, že tu, kterou chce obchodovat. Že pak má vedle že to kolečko jako dva tunely a podle toho, kterým jako projde, tak jako se buď prodají nebo nakoupí to krypto. Běží to někdy od léta, myslím, že od června je asi 25% plus, nebo 20% teďka. Takže... A... On jede jenom krypto, jo, ten křeček. Jenom krypto s tím, že jako ten majitel, že tam provedl nějaký jako předvýběr, že těch kryptoměn, že ho nevybírá, že z těch 12 tisíc tokenů, nebo kolik jich dneska je. Že to už myslím, že udělal předvýběr křečka, jakože, který je nejzkušenější třeba v tradingu. Zajímavý, no. Je vidět, přátelé, že někdy křeček může mít lepší výkonnost než někteří tradeři, no. Tak uvidíme, jak se křečkovi bude dařit. Surikata se ptá, ako podle hostě ovlivní cenu Bitcoinu nedostatek materiálu a surovin vo světě, najprv chýbajúce čipy, potom stavebný materiál, pohonné hmoty. Bude to mít, Karle, myslíš, nějaký vliv tyhle ty věci na cenu Bitcoinu? Takhle, tohle to je vlastně, jak té situace došlo, že jako během lockdownu stála ekonomika a díky ní se vytvořil obrovský převis poptávky, že nad nabídkou, že, což spustilo tu divokou inflaci, že, kterou předtím že, úplně že, jako ty vlády že, když, jako, a centrální banky, že, když dělali ty stimuly té ekonomiky, tak s tím to tam úplně jako nezakalkulovali. A inflace samozřejmě že, jako vysoká je jako argument že, jako pro to jako držet aspoň jako část těch jako svých peněz jako Bitcoinu. Nicméně, nemyslím si, že by to jako byla věc, která už v té ceně není započítaná, že dneska. Mm-hmm. Mm-hmm. Lukáš Vach se ptá, co si myslíš o významu Dogecoinu? To je vlastně něco, co se dost řešilo na jaře s tím tweetováním Muska. Jaký máš vztah s Dogecoinem? No, takhle, já jsem jako nikdy Dogecoin nedržel, vždycky mi to přišlo jako úplně jako absurdní. Projekty, nicméně je pravda, že co vím, že jako měl jako vždycky docela jako zajímavou tu fanouškovskou bázi. A byla to jako zajímavá platforma, že jako na třeba jako mikroplatby, což se nejsem jistý, jestli jako je i dneska. Okay, bude další vývoj, doučko, jenom, že těžko říct. Já si myslím, že má jako hodně jako bezpečnostních mezer, že ta technologie se nějak jako nevyvíjí. A na rozdíl teda od ceny, která jako vystoupala do nebes. Taková otázka, jestli ta komunita se to teď jako nějak chytne a ten projekt jako posune. Pozor, teďka to obnovili, tu Dogecoin Foundation, a dokonce v ní jako poradce zasedl Vitalik Buterin. Takže možná nějaký vývoj bude. Tak se necháme překvapit. Co? Necháme se překvapit, přesně. Jirka Hodu se ptá, myslíte, že může nastat situace, že v Salvadoru přejdou plně na Bitcoin, to znamená, že opustí dolar jako státní měnu? Mně to nereálně nepřijde, píše Jirka. Já to si myslím, že asi úplně nebo takhle, jako nedovedu se představit, že by neměli jako žádnou fiat měnu, že by být jako lokální. A měli jenom Bitcoin, protože ten banking jo, na Bitcoinu jako není jako hodně že, těch navázaných jako služeb že, toho tradičního finančního systému, že, který si úplně jako nedovedu představit, jak by na tom Bitcoinu fungovaly, že, pojišťovnictví a jako další jako segmenty. Myslím si, že to takový ten klasický horizont, o kterým zmluvil, že za těch 10 let se takové věci můžeme dočkat, ale je to příliš daleko, aby jsme
tam viděli. Jo, s tím, že ten Bitcoin, ano, že bude jenom jako nějaká podkladová vrstva, v podstatě právě jenom jako nějaký kolaterál, že budou vrstvy nad tím, které se budou už hodně podobat těm současným finančním službám, že, a to bych se představit dovedl, ale... Tam to podle mě hodně závisí na tom, jestli on třeba za těch 10 let se stabilizuje ve smyslu, že už nebude tak strašně volatilní, což pořád je. Za těch 10 let by už nemusel být tolik, když pořád klidně dost možná může být, ale pak si myslím, že by klidně mohl jakože být vlastně jako státní měnou, takže to někdo už opustí. Že za těch 10 let nemusí to být třeba nutně Salvador, ale nějaká země prostě řekne, OK, tak pojďme to dropnout úplně, budeme prostě účtovat v Bitcoinu a vlastně se zbavíš i té volatility ve výsledku. Ona ta účtovací jednotka, že se nemusí krejt, že s tou měnou, že ostatně to se už jako v Latinské Americe stalo, že že měli jako jinou účtovací jednotku a jinou měnu, protože ta měna byla tak volatelní, že. Dobrá. Karle, prošli jsme, myslím, ty nejzajímavější otázky. Já jsem se taky zeptal na všechno, co jsem chtěl. Moc ti děkuju za dnešní účast na streamu Bitcoinového kanálu. Bude 10 hodin, takže nám to tak akorát vyšlo. Jsem moc rád, že dneska to dopadlo, že nebyl žádný technický problém. Moc ti děkuju za tvůj čas. No, dostali jsme se teda k těm technickým tématům, že jako je šnor, jo, tak, ale tak to třeba zase někde jindy. No, pokud bys to chtěl ještě probrat, tak se u toho ještě můžeme zastavit. Ještě máme chviličku. Teď je otázka, jestli se ti do toho chce ještě pouštět. No, já myslím, že by to asi jako na další povídání, budu se to asi nechat možná někdy. Dobře, mimochodem... Můžu odkázat jako na svoje články. Zase. To jsem chtěl říct, že na ten šnor máš napsaný nějaký článek, je to tak? Ono je víc, no, vlastně v momentě, kdy se ten byt objevil, tak jsem o tom jako začal psát, takže dá se na lupě jako dohledat ta, vlastně celá ta historie. Přátelé, já se omlouvám, já jsem tyhle ty technické témata trochu upozadil oproti těm populárním, jako jsou NFTčka, ale kdyby vás to zajímalo, tak na lupě najdete určitě Karlovy články, které se věnují Taprootu, šnorovým podpisům a ještě něčemu, ještě, nebo i Lightningu se tam věnuješ, nebo... No, Lightningu opravdu řečeno moc ne, o tom jsem psal jako pár let naspátek, ale myslím si, že na Lightning jsou u nás asi jako větší experti. Já říkám, jako to jsem se spálil při tom jako testování, že, tak jsem jako trošku na Lightning zanevřel, spíš jsem uživatel. Hele, určitě vyzkoušej, doporučuji tu peněženku Phoenix. My jsme ji fakt jako mohutně testovali na Chaincampu, fungovalo to skvěle. Nebo skvěle bych ještě úplně neřekl, fungovalo to velice dobře. Řekl bych, že prostě třeba s nějakýma 5-10% transakcí prostě problémy byly, ale vyzkoušej, myslím si, že už skutečně jako je na spadnutí nějaká masovější adopce Lightningu. Karle, moc ti děkuju a přeju pěkný večer. Děkuji za pozvání. Měj se krásně, ahoj. Tak přátelé, hosty je za námi, já zapnu muziku. Pravda, že jsem tam na ten šnor měl nějaký dotaz na Karla, ale pak mě přišlo zajímavější, že jsme se zakecali ještě na něčem jiným. Takže, doufám, že všechno funguje. Tak, já si tady zapnu muziku taky, abych slyšel, co vám pouštím, na stream. Tak přátelé, jak se vám to líbilo, napište do chatu, já si tady zatím nachystám nějaký ještě, samozřejmě klasickou si uděláme šarlatanskou analýzu, protože mě dneska hodně, Danovi moc děkuju za donate, dneska navnadil trošku ten Ludvík Turek, že jsem vám chtěl na tom grafu taky ještě něco nakreslit. Každopádně, moc děkuju všem za donaty, ty přišly během toho streamu, takže moc díky. Martin Kohout poslal 50 korun, Vrt poslal 222 korun, píše dobrá práce, děkuju. Denda poslal 4 dolary, Nevimus poslal 100, Odvárku jsem zmiňoval, moc ti děkuju za 5 dolarů. To jsem četl, Denda... Nevimus, Martin Kout, jsem taky zmiňoval, Černá opice 20 korun, posílám pár satoshi za scénku z Kurvauši Guntag v posledním Coin Espressu, mělo to koule. Jo, já jsem přemýšlel, jestli v dnešní poměrně
politicko-korektní době se taková věc ještě může pustit, ale říkal jsem si, hej, bylo to v jiném filmu, vlastně to jakože není moje tvorba a já mám kurva už tak hodně rád, protože to hodně jako vykresluje tu dobu z těch 90. Takže to je jeden z mála filmů, kde jako když něco stříhám, tak si vzpomenu, že by se mi hodila nějaká hláška a obvykle se mi právě vybavuje Dědictví, anebo potom ještě Císařův pekař, ten mám taky docela dobře sjetej, to jsme jednu dobu sledovali s bráchou pořád do kolečka. TM posílá 50 korun a ptá se, bude zítra na Fintechu 2021 v Praze? Nebudu, ne, budu na dost možná jiné podobné konferenci v Ostravě, která se jmenuje Colors of Finance, která bude, myslím, 13. října, takže Colors of Finance, ještě vám to potvrdím, protože jsem byl osloven a potvrdil jsem účast tam v panelové diskuzi, nemám tam žádnou keynote, nemám tam žádnou prezentaci, ale mám tam, je tam účast prostě v panelovce, která je mimochodem jako složením velmi podobná, je tam Dominik, má tam i Lukáš Kovanda a pak nějací lidi, na který jsem si teďka už jako nespomněl, ale takže tam asi pojedu, to je 13. října. Henry posílá 222 korun jen tak, tak já jen tak moc děkuju. Dan S posílá 3 dolary, minule z Blue Wallet, dneska už vlastní Note a přímý kanál, díky za tvou práci. Dane, dobře, dobře, z vlastního kanálu, teda z vlastního uzlu, přímý kanál. Pavel Novotný, první platba přes Lightning, ahojky, co mě poslal, jsem ti zprávu na Patreon, tak se prosím potom koukni. Jo, chtěl jsem vám říct, mám spoustu nevyřízených e-mailů ještě z Chaincampu, co mi přišlo, a na Patreonu taky, takže mrknu, podívám se na to. Díky za trpělivost a zhovývavost. A Robert posílá 50 korun, skvělá práce, tak já moc děkuju. Tak, co píšete? Já chci svoje NFT okénko s neviditelnými čísly. Hele, k NFT už dneska, se myslím, že se tam to tady toho vlastně řekl docela dost, takže dneska žádný už NFT okénko nebude. Podíváme se jenom. Michal Bakop. Kicom, prezrať, ako je hodnota tvojeho portfolia v CZK. No tak standardně samozřejmě málo, že jo. Chtělo by to pořádnej bull market, který se určitě vrátí. Doufám. Tak, pojďme se podívat na ten graf. Já jsem vám chtěl říct, přátelé, já jsem sledoval dneska kousek toho Ludvíka, jo. A určitě jako zajímavý pohledy na ten trh taky, jednoznačně. Já bych chtěl hlavně říct, nikdo, to stále platí, nikdo neví, kam to půjde, jestli dolů nebo nahoru, to neví nikdo. Jo, to je první věc, co je potřeba si uvědomit. Druhá věc, každý ten trh analyzuje trošku jinak, používá jiné metody. Brzo bych chtěl, aby tady byl Marek Baňha, teď mu zřejmě brzo napíšu, aby jsme se podívali, jak se to třeba dělá skrz ty Elliotky. Bylo vidět, že Ludvík Turek používá zase nějakou jako jinou metodiku, řekněme. A já znám jako spoustu traderů a používají různé metody a někdy se pletou a někdy mají pravdu. A neznám žádného jednoho člověka, který by měl jako konzistentně pravdu pořád, jo. Včetně sebe samozřejmě, jo. Takže to, že já tady vykládám, že si myslím, že bull market neskončil, je nějaká moje jako představa, kterou zakládám na tom, co si jako já myslím, nebo jak ten trh vidím. Ale pravda to taky být nemusí, jo. To znamená, berte to jako jeden kousek jako do vaší skládačky, abyste si řekli, jako, co si o tom myslíte a co s tím hlavně chcete jako dělat. Někdo to obchoduje, já to neobchoduju, o to mám jednodušší, rozumíte mi, jo? Jako já se tím tady jako bavím, tím grafem, ale jako nezávisí na tom můj život, protože já stejně nic moc dělat nebudu. Já bych jako případně prodával na vyšších hodnotách, někde zase až od 80 tisících, protože jsem prodával na 40 a na 60. Možná po cestě nahoru třeba ještě jednou, třeba na 50, ještě třeba něco vezmu, ale jako ta strategie je aktuálně nastavená, takže bych měl znovu brát až na 80 tisících nějaký jako ten profit taking. A teď. Ano, pokud vás to zajímá, tak Ludvík Turek byl u Tradera 2.0 u Kuby Kralovanského. A teď, říkal tam zajímavé věci, z části, že to i shoduje s tím, co si jako myslím já. Hele, to, co tam teďka samozřejmě všichni vidí a vidím jako hodně teďka skepse a hodně strachu a hodně řečí o bear marketu, o tom, že to půjde dolů,
Dělá mi to radost, protože to znamená, že by se to mohlo brzo obrátit, protože když spousta lidí už jako říká, už je tady bear market, tak si myslím, že to není pravda, protože my jsme ten bear market tenkrát hodně dlouhou dobu jako neviděli v tom roce 17. Samozřejmě opakuju, že se tady nabízí prostě jedna věc a to je prostě jedna taková kopule, teď to tady udělá druhou, možná ještě něco jako třetí a crash, prostě klidně třeba pod 20 tisíc. A pořád říkám, a to říkám celku konzistentně, že já nemůžu jako vyřadit tuhle tu šanci, že už jsme dávno jako v bear marketu. Možná jo, a možná uvidíme hodnoty kolem prostě 15 tisíc. Pořád si myslím, že ta šance je ale menší, než že ten bull market bude pokračovat. A myslím si to i na základě nějakých těch on-chain dat, na kterých je vidět, že velryby teďka žerou všechno, co padne pod 40 tisíc, nebo kolem tady těch hranic, co se teďka hýbeme, jo. Prostě žerou to. Za druhé, my jsme se pod ty průměry, pod ten 200 denní a 21 weekly dostali jenom jako tady a vrátili jsme se v podstatě nad to. Teď nás i v celku docela dobře drží ta 21 weekly. Tohle se už jednou stalo a stalo se to v roce 19, když jsem ten kanál začal dělat, jak já vždycky říkám, tady to vyletělo nad ty průměry, pak se to pod ně propadlo, ale pak se to nad ně zase vrátilo a ten bull market vlastně, tady to teda trvalo dlouho, tady ten bull market byl přerušený třeba na půl roku i tím covidem, ale pak to pokračovalo nahoru. Čili my už teďka docela dlouho jsme jako v nějakým dumpu, už to trvá docela fakt jako delší dobu. A ano, souhlasím s tím, že pokud to tady jako crashne někam sem, tak to není úplně scénář, který bych chtěl vidět. Jako není, jako nechci to znovu vidět padat na 30. Ale teďka, jako já, proč bych měl být teďka jako nějak super bearish, když my už jsme tady na těch 30 byli, a tady se pár lidí bálo a tady se bálo, jestli to proletí tu třicítku a tady. A jako vyletělo to zpátky nahoru, jo. A teď jsme o 10 tisíc výš, jsme někde u 40 tisíc a vidím jako úplně strašně bearish předpovědi. A říkám si proč, jako já zůstávám bullish v bull marketu. Podle mě jsme bull market možná jenom tady na chvilku opustili, aby jsme se do něho vrátili. A možná se mýlím, možná jsem jenom moonboy a nemám pravdu. Nejpravděpodobnější scénář, a já mám hrozně, fakt se mrkněte sem tam na Kevina Svensna, on zase ten trh analyzuje trošku jinak, než třeba Marek z Golden Pocketu, než Kuba Kralovanský, každej k tomu má trošku jiný přístup. Já mám rád u Svensna, že on jde po poměrně jednoduchých věcech, takže já takový jako gumidek jako já, to prostě pochopí. Jako třeba, že když se podíváte na tu bublinu v roce, na konci roku 17, to musíme až sem, tak tam byly fakt jako obrovský objemy, tady jak ta bublina prostě vyletěla na ty největší úrovně, tak tam jste jako skutečně měli náběh na to obrovský volume, na ty obrovský objemy, ty tam prostě vystřelili, tam už prostě byli všichni, jako tam už prostě ten nejobyčejnější retail prostě tenkrát ve 30. letech se vždycky říkal jako čističí bot tady prostě jako kupovali, a i když ty si dneska vydělávají docela slušný peníze mimochodem, ale ten objem a ten vrchol toho bull marketu byl prostě podpořený tím obrovským objemem, to prostě do toho lezly úplně šílené peníze a lidi naprosto jako bezhlavě tam cpali prachy. Teď když se podíváte na ty objemy, já nemám to tady moc úplně šťastně, protože tady mám jako denní svíčky, jo, tak dobře, tak víte co, tak já tam zkusím dát weekly aspoň. A jako na weekly, tady máte jeden z největších objemů, když to vyletělo tady poprvé někam na těch 42, tak vám vyletěl objem. A tady na těch nejvyšších úrovních, kolem těch jako 60, tam žádný jako super objem není. A máte tam zase velký objem, když to spadlo. To znamená, že tady to v podstatě jako někdo to prodával, někdo to kupoval, ale bylo to v tom pádu. A teď tam taky žádný super objemy nemáte. Jo? Takže jako za mě tady v tom okamžiku té největší šílenosti kolem těch 60 tisíc, tam měl být absolutně největší objem a ten tam není. Jo? Takže to je moje naprosto jednoduchá analýza toho, to není žádná, ale vlastně já se držím toho, co říká ten Svensson. A teď, ano, já souhlasím s tím, že jako nechtělo by se mi úplně tady do toho range zpátky, jo, mezi těch 30-40, ale na chvilku by to tam klidně mohlo vstoupit a to jsem říkal mockrát. Teď to drží docela pěkně tu 21 weekly, ideální by bylo ji udržet, kdyby ona v podstatě jako pokračovala takhle nějak, ta lajna, ta 21, to znamená, že ta cena by prostě konsolidovala dál někde tady v těchto úrovních a držela by se pořád ta 21, až to tady prostě rupne a proletí to nahoru do toho range, kde už je to zajímavý, mezi těch 50-60. Uvidíme něco takového, nevím, ale bylo by to super. Teď se tam samozřejmě tvoří ještě
tak jak říkal Ludvík, to je jako v celku jedno, jestli je to jestli je to flag, nebo je to wedge, prostě tohle to je něco, z čeho jako by bylo dobrý vidět nějaký breakout. To znamená, krátkodobě, klidně, ještě jako dip tady dolů, naražení toho range, třeba nějak takto, a tady všichni budou už kolabovat kolem nějakých jako 38 tisíc, tam to klidně může šáhnout jako nějakou svíčkou, a vytáhnout to zpátky, dostat to mimo zase tady tuhletu formaci, konsolidace a nahoru. A to by se potkávalo s tím, jak jsem tady protahoval tu 21 weekly, jo? Že by ten graf jako vlastně se držel té 21 weekly, s tím, že krátkodobě klidně může jako dipnout pod ní, klidně i nějakou týdenní svící, protože to není zase takovej problém, to se může stát. Takže tohle za mě je scénář, který by byl jako ideální, jo? Nebo takhle by to mohlo být, doufám. Ano, říkal jsem tady někdy na začátku léta, že bychom třeba do konce září mohli vidět zpátky all time high, to se nevyplnilo, to přiznávám, jako podcenil jsem to, kolik toho FADu tam může napadat, jo, protože celý léto to byl FAD, jeden FAD za druhým, prostě Čína, Mindři, Exodus, všechno možný, ten trh byl poměrně vystrašený. Ale jako to nejhorší jsme přežili tady v tom létě, kdy to prostě nespadlo pod těch 30. Představte si, že by tady v té fázi ještě přišlo, jako že Čína udělala crackdown, tak se to dost možná jako sesypalo. Ale to se nestalo. Teď prostě ta zpráva zase přišla někdy kolem 45 tisíc, jako ten čínský crackdown. A spadlo to jako někam na, nevím, na 41, 42, nebo tam, kde je to zhruba dneska. Jako žádná katastrofa se neděje. Jak říkám, krátkodobě můžeme vidět nějaký jako dip pod tyhle ty úrovně. Dobře, ale jako pokud se to nesesype nějakým dramatickým způsobem na spodek toho range, to znamená na 30, a tady se to nebude mlátit, protože to by byl průser, tak ano, tady by to klidně mohlo vycrashovat, jo, prostě mohlo, jako taková ta šance tam je. Nicméně, přátelé, co bych v takovém případě dělal, a to tam ještě vrátím teda, kdyby to tady šlo na nějakých 30 a mělo to padat dolů, co budu dělat já? Budu to tam radši prodávat? Ne, protože já to neobchoduju, mě to nezajímá, rozumíte? Já si to tady kreslím tak jako pro radost hodlerů, ale jako nebudu to obchodovat, protože tomu vlastně nerozumím, neumím to obchodovat a navíc, a vy nikdy nevíte, tady to spadne a logicky by to jako dávalo smysl, dobře, tak to tady doleze dolů, krešne to, a všichni budou řvat, jde to na 20, jde to pod 20, to spousta lidí teďka volá, že to půjde na 20, vůbec nevím jako moc z jakého důvodu. Jasně, je tam velká historická support jako minulýho all time high, ale Bitcoin takhle nešel v minulosti na all time high, on nikdy tam často prostě už se nevrátil na retestovat all time high, takže to klidně může spadnout na 25, otočí se to a bull market vesele pokračuje a všichni budou říkat, hej, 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 já jsem myslel, že tady bear market, všichni říkali prostě, že to jde dolů, vy nikdy nevíte, jo. Mě jediné, co zajímá, je, jestli další měsíc nebo další týden mám víc satoshi, jestli mám víc bitcoinu. To je jediné, co mě zajímá. A ano, i já prostě prodávám v okamžiku, kdy si myslím, že ten trh je prostě přepálený, nebo to může nějakým jako radikálním způsobem jako měnit mou kvalitu života, což jsem historicky udělal. A ano, třeba na 80 tisících budu znovu něco málo prodávat. Ale jako na konci dne mě teď nezajímá, jestli teď to můžu prodat, abych si to levněji koupil na 20. Protože to na žádných 20 prostě nemusí dojít, jo. Kuba Hricov píše, technická analýza astrologie pro dospělých. Jo, je to tak, ale prostě víš co. Já znám spoustu třeba ženských, který vůbec nevěří vlastně astrologii a stejně si ten horoskop přečtou, protože je to prostě jako zábava. Takže já to taky dělám pro zábavu. Ještě pár věcí, které trošku jako potvrzujou ten můj bias, jo, nebo... Hele, já dělám od začátku to samý, když se na ten kanál podíváte, tak já víceméně konzistentně tvrdím to samý od druhého videa, v prvním videu jsem totiž nic neřekl, od druhého videa říkám konzistentně pořád to samý, plus minus autobus, jo, samozřejmě, že krátkodobě jsem vždycky třeba chvilku bearish, chvilku bullish, když já jsem většinou spíš jako permabull, ale co taky říkám je, že je docela dobrý nápad si pořizovat Bitcoin, když tady ten index je jako je na tom extrémním strachu. Ač přesně do teďka nevím, jak je tady ten index počítaný, tak historicky dobře docela funguje, když ten Fear and Greed Index, to znamená ten index strachu a chamtivosti, je ve strachu, a teď je v extrémním strachu, úrovně 25, jo, extrém fear, extrémní strach,
Já to vidím, prostě vidím to na části té svojí komunity, na Discordu, na Twitteru, spousta lidí už prostě provolává, hej vy, moonbojové, kicomové, vzbuďte se, už je tady dávno bear market. Je? Je tady kluci skutečně bear market, protože to naměřovali lidi, když se to zřítilo ze 14, když se to zřítilo v koroně, a já jsem celku konzistentně říkal, ne, já si myslím, že to ještě jako neskončilo, já si myslím, že jedem dál. A zatím se mi to docela vyplatilo. A samozřejmě, že se můžu šeredně mýlit tady, proto nemá smysl podle mě jako obchodovat. Já jsem hodler a má smysl toho Bitcoinu prostě na těchto, je to levnější. Prostě Bitcoin na 40 tisících je jednoznačně levnější než na 60. Takže máte možnost ho teďka přikoupit jako levněji. A teď spousta lidí říká, a tak si počkáme, než to spadne na těch 30, nebo 35, nebo 20. Fakt to tam spadne? Jakože vážně? Jak to víte? Nikdo to neví. Jsem se viděl teďka s jedním týpkem a taky chtěl kupovat poměrně dost, jako za dost peněz, a říká, jako mám si počkat, a já říkám, počkat na co? My nevíme, jestli to spadne na 20, není jako, já říkám, vždycky je dobrý se nakupovat postupně, to znamená, můžeš teďka vzít jako část kapitálu, koupit a počkat, jestli to spadne, a jestli to spadne, tak si ho koupíš levněji, jo, prostě, já vím, že tady melduju pořád to samý, ale mám pocit, že spousta lidí ještě jako nechápe pořád, co je to DCA, prostě nakupujete průběžně za v podstatě jako libovolnou cenu, protože nikdo neví, nevím to já, neví to Ludvík Turek, neví to Marek Baňha, neví to Kuba Královanský, nikdo neví, kam půjde cena Bitcoinu, nevíme to. Takže Fear and Greed, to je za prvé docela dobrý indikátor toho, kdy jako něco koupit, protože je velký strach a to celku dobře funguje. Druhá věc, my jsme se, a to tady často taky vytahuju, v těch Google trendech jsme se prostě doteďka nevrátili na ty úrovně hledání slova Bitcoin na Google. Z toho roku 17, to prostě tenkrát hledalo víc lidí. Možná tady ta suma by byla tady zajímavá, ten součet už by byl poměrně velký, protože je to rozložený v čase. Ale já říkám, a to tvrdím taky vcelku konzistentně, že tady to vyletí na trojnásobek, pětinásobek, možná i desetinásobek tady toho vrcholu. Prostě já nemám pocit, že by na jaře se Bitcoin vrátil jako tak totálně do mainstreamu. Bylo to jako jasně viditelnější, ano, řešilo se to v médiích, najednou se mnou Forbes udělal rozhovor, jasně, možná se jako dalo vysledovat, že trošku v nějaké bublině jsme, která se tak jako skorigovala, ale byl to skutečně jako to šílenství jako z toho roku 17, protože v tom roce 17 to fakt řešil každej, jako úplně každej, nebo úplně každej ne, ale rozumíte. Čili za mě, já nemám pocit, že jsme viděli vrchol. A jsou to i ty objemy na té burze, jo. Takže já chci vidět ten graf prostě vyletět fest. Ještě to není to, co jsem chtěl vidět, jo. A nevím, jestli tady mám ještě něco, co jsem vám chtěl ukázat, vesměs asi ne. A to jsou poměrně simple věci. A na tom grafu je to ten objem, prostě ten objem. Tam nepřišel, to nebylo takový to, ten blow off top, já jsem chtěl vidět ten klasický blow off top, kdy to prostě vyletí, tam měly přijít prostě ty denní desetitisícový svíčky a ty měly být staženy zpátky, blow off top, to chci vidět a to jsem neviděl. Naopak jsem viděl tady prostě jako brutální kapitulaci, kterou ale lidi kupovali, vytáhli to zpátky, aby ten trh potom jenom došel retestovat, jestli ten spodek byl fakt spodek a pak vyletěl. A to už jsem viděl, tohleto. Prostě kapitulace a vyklesání na podobný úrovně. To se stalo v roce 2019, kdy přišel ten finální, ta finální kapitulace a vlastně konec bear marketu. To byl začátek tady toho kanálu, jo. A ukážu vám. To bylo tohle. To si pamatuju, jak kdybych tady seděl dneska u toho, počkej, a takhle, jo, tady to kapitulovalo ze 6000, brutál prostě kapitulace, nikdo nevěděl, byl to spodek, nebyl to spodek, to bylo něco jako 3150, ono se to zvedlo a tady už všichni řvali, počkejte si, bude to levnější, bude to stát 2,5, bude to stát 2, bude to stát 1800, tady přišla za zelená svíčka, no a dál už to znáte, tady už to vyletělo a byl konec, takže ty dna nejsou nikdy takový, že vám někdo řekne, teď je dno, jako nikdy to nevíte. A tady sestřelili to tady dolů, OK, ten graf si ještě jednou došel skoro na ty úrovně, jako kdyby částečně retestoval, úplně tam nedolezl,
a hotovo. A všichni ti snílkové, kteří chtěli ten Bitcoin za 1800, 1500 tisíc dolarů, ho nedostali. A já jsem měl taky připraveny nákupy, že budu kupovat postupně. Měl jsem tam pod tím ještě na 2,8, na 2,5, na 2,300 a to se mi nenaplnilo. A v okamžiku, kdy se to tady vrátilo zpátky někam ke 4-5 tisícům, tak ty peníze, co jsem měl nachystaný pod těma úrovněma, pod těma 3 tisícema, už jsem tam narval, protože jsem si říkal, hele, asi je to over, asi to bylo dno, ale nikdy to nevíte. My nevíme, jestli bylo dno, rozumíte? Ani teďka. Jakože teď spousta lidí říká, že to dno není na těchto těch úrovních, že jsou hrozný čmáranice, co já tam mám, hruza mlátí chlivkem. Teď jsme na 40, 42, je to dno, není to dno, uvidíme 38, uvidíme 35, uvidíme někdy ještě Bitcoin za 30 tisíc, no to nikdo neví, dost možná ne, proto vaše jediná šance, jak se s tím Bitcoinem porvat, je prostě průběžný nákup, jo? Ale dělejte si samozřejmě, co chcete, toto nejsou investiční rady, ale takhle o tom přemýšlím celou dobu. Celou dobu takhle o tom přemýšlím a vyplatilo se mi to. To neznamená, že Bitcoin neuvidíme za 15 tisíc. Možná jo, ale co bude další den, jaká ta svíčka bude, bude zelená nebo červená, to si můžete samozřejmě vsadit jak na ruletě, že jo? Takže tak. To by bylo všechno asi k trhu, respektive k mojí šarlatanské analýze. Aktuálně Bitcoin skoro za 42 tisíc. Jako so far so good, mně to nepřijde, já nevím, proč tolik lidí je fakt jako přesvědčených o tom, jakože, nebo jsou tak jistě přesvědčení o tom, že začal bear market, jo, ono, ještě jedna zmínka, poslední věc, já vám řeknu, jasně, když se to tady zřítí, špatný, prostě to by potvrzovalo v celku jako, že ten bear market tady zřejmě máme, nicméně, pokud to tady teďka proleze přes tuhle tu lineu, skonsoliduje to tady a vytvoří to tady spíš jako nějakou konsolidační strukturu, tak už prostě tam nebudou ty pěkný dva kopečky, na co tam ti medvědi čekají. Nebude to tam, tady to skonsoliduje a v okamžiku, kdy to prorazí tenhle ten trend, to znamená spojení těch dvou vrcholů, ideálně to retestuje tuhle tu trendovku, no tak jim všem sklapne a budou to muset nakoupit. A to možná bude ten čas, kdy zase uvidíme tu slibovanou 10-tisícovou svíčku. To moje oblíbený zelený dildo. To tam dost možná přijde v okamžiku, kdy ho nejmíň lidi budou čekat, tak se tam najednou prostě zjeví. A poslední teda, už jsem se s tím tady zase jako rozjel, jo, ale mě to někdy prostě jako baví ty grafy, protože grafy jsou sranda. Tady tohleto, to si pamatuju, tahle ta svíčka v tom roce 19, někdy v dubnu, s obrovským objemem, to tam nikdo nečekal. Tady se to mlátilo pod dně. Rozumíte, lidi v nervech úplně už jako prodávali baráky, aby mohli zalepit všechny ty dluhy, co si nasekali, když si půjčovali na Bitcoin, aby si ho mohl koupit za 20 tisíc. A teď prostě jako je to dno, není to dno. A teď najednou Bitcoin stál nějaký 4 tisíce, což byly poměrně pěkné hodnoty. A najednou vyletěl během jednoho dne na 5 tisíc. Takže to byl tisícový pohyb, jo. A vy řeknete, liter to dneska dělá Bitcoin běžně. Jenže tenkrát to bylo 20%. Nebo vlastně, když to počítáte z těch 4000, tak to bylo dokonce jako 25%. Za ten den to připsalo, rozumíte? To bylo šílený. To nikdo moc nečekal a od té doby to do toho léta jelo úplně jako psí kousky, jo. A to se všichni dívali, kdy se to zastaví. No samozřejmě, že se to zase přespekulovalo, protože to vyletělo až na 14 a pak se to skorigovalo. A dneska tam dost možná máme prostě něco podobného a v okamžiku, kdy to budou lidi nejmín čekat, tak dost možná přijde prostě 25% svíce, která bude prostě v tomhle našem případě prostě zase ne ze 4 na 5, ale ze 40 na 50 a všichni zůstanou s otevřenou hubou. A říkáte si, on už je úplně zbláznil, on tady jako vykládá něco o 10-tisícových svíčkách, ale já už jsem to viděl. Přátelé, já už jsem to viděl. No, nevím, jestli jsem viděl 10-tisícovou svíčku nahoru, ale nějaká tam, myslím, byla historicky. No, ale 5-tisícovou jsem viděl, jo. Ano, CryptoFan tady píše, že tenkrát byly předpovědi i, že Bitcoin půjde na 800. Dokonce byly předpovědi, že v okamžiku, kdy spadne Bitcoin pod tisícovku, tak už to nikdo nebude chtít, protože to ztratí důvěru, jo. Už to byly takový ty jako velmi špatný scénáře a to se prostě nestalo, jo. Takže tak, já jdu přečíst všechny donaty, těch tady zase přibylo, takže vám strašně moc děkuju. Podívám se, co tam přišlo. Pavel Novotný jsem četl. Filip poslal 45 korun na nějakou blbost nebo na pivo, děkuju.
UK nebo JK poslal 50 korun. Kicome, díky za stream, host byl nervózní, ale nakonec dobrý. Přemek Vavroušek posílá 20, dobrá práce, ať se daří, děkuju Přemku. Milan poslal 2 dolary, super práce, jen tak dál, děkuju. Pišta Lakatoši posílá 2 dolary, děkuju. Tvoje máma posílá 50 korun, umbrel do každé rodiny. Gordy posílá 50 korun na navigaci, sorry inside joke. Ty jsi šulin, Gordy. My jsme jeli z Ostravy a mě v tom autě novým, normálně jako na chvilku se motala navigace jak špina v kyblu, protože nevím, čím to bylo, musím se zeptat teda jako v Kardionu, ale jako jezdili jsme po Ostravě a mě na tom počítači takhle rotovala mapa, jo. Takže Gordy mě musel v novém autě navigovat z telefonu, protože jako dobrých 5-10 minut ta navigace prostě nefungovala, takže, ale jinak všechno dobrý, abych tady jako nehejtil Volvo, protože jinak slouží skvěle, tohle bylo malý zaškobrtnutí, zeptám se v Kardionu, jak se taková věc může stát vůbec. Robert Netolička posílá 100, moc děkuju Roberte, Break posílá 50 korun, Taipan Talks posílá 5 švýcarských, co jsou to? To jsou ty, že? Švýcarský franky, děkuju. Kicome, co nějaký zahraniční host, nějaká celebrita ještě větší než ty, uvažoval jsi o tom někdy, zdá se mi, že v poslední době víš víc než hosti. Hele, jak kdy, samozřejmě, nebo... Může to tak samozřejmě někdy působit, obvykle to pravda není. Zvažoval jsem, vždycky si tak myslím na toho Antonopoulose, který už teďka tolik jako nesleduju, ale nevím, no. Hele, můžete napsat nějaký tip do komentářů tady pod to video, jaký hosta z té mezinárodní scény byste si představovali. Třeba někoho seženu v Miami, kdo by přiletěl do Prostějova. To bude nadšenej, ty vole. Bobek poslal dolar, Laser Eyes, já si svoje Laser Eyes rozhodně, proč jsem tam dal tuto. Laser Eyes si svoje určitě na Twitteru nechám až do těch 100 000, i kdybych to tam měl mít roky. Jako moje Laser Eyes ty těch 100 000 jednou přivedou a všem spadne brada, že jsem vám to říkal, že žádný bear market nikdy nebude už. No, bohužel teda bude, možná už začal, ale tak snad ještě nezačal. No. Hele, já se nenechám zvyklat, já jsem vždycky zůstal bullish v bull marketu a já tvrdím, že jsme bull market nikdy neopustili, že tohle je korekce. Moonboy, vole, Moonboy přesvědčuje zas ty svoje ovečky na streamu. No a i to je možný samozřejmě, i když jako nedělám to nějak jako záměrně, prostě je to možný, že jsem vás tady nechal v nějakým svým confirmation biasu, ale zatím zůstávám zkrátka bullish a mrkněte sem tam na Kevina Svensna, mrkněte na Golden Pocket, ti jsou taky vesměs bullish, Marka sem zkusím dostat za 14 dní, jestli bude mít čas, ještě jsem mu nepsal, takže je takový blbý, že to tady zmiňuju, a tak je to takový, sem tam dělám takový hloupostí, moc se omlouvám, hned mu píšu. Goldway poslal 20 korun, děkuju. Serte na technickou analýzu, pojďte na CSGO. Hele, já nehraju, já hraju jenom CS, 1.6. Ale spíš tak jako offline vlastně, jakože LAN party klasickou. Gugi to poslal 100 a je Vicky, nebo J Vicky, nebo i Vicky. Hoši, to jsou přezdívky, já vůbec nevím, já vám to vždycky strašně zkomolím, promiňte, poslal 20 korun, good job. Bear market je skrytá korekce, přesně tak, hele, jde jenom o nějaký timeframey, jo. Jako my jsme tady bear market zažili, nebo my jsme ho vlastně žili celou dobu, rok 18, to jsem teda videa ještě nedělal, ale rok 19, no, co to vlastně je ten bear market, jo, protože on trval rok vlastně, protože se to zřítilo v roce 17, celý rok to jako crashovalo, ten crash byl někdy na začátku roku 19, já jsem začal dělat kanál a už jsme v podstatě byli v bull marketu, od té doby to v podstatě jelo s nějakýma korekcema. A taky, od 14 někam do 8 to byl takovej mini bear market, teď jsme možná taky v mini bear marketu, takže jde jenom o nějaký jako časový rámec, jak se na to chcete dívat. Jako ano, teď skorigovala cena, no tak dobře, na jak dlouho, pak to může to trvat rok a třeba to skončí, nebo to může skončit zítra. Proto prostě nejjednodušší, přátelé, samozřejmě hodl, moc to jako nepřespekulovat, rozumíte, pěkně v klidu si štosovat saty. A abych tady projel komplet svou grafiku, tak si myslím, že dřív nebo později nás prostě čeká ta cesta ke killu. Díky moc za sledování, uvidíme se brzo v nějakým Coinespressu, mějte se krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.